Sára Donutilová je česká herečka, která je nově vdanou paní s novým příjmením. Umělecký jméno prostě v divadle a na natáčení jsem Sára Fašová, v občance Donutilová. Mluvili jsme o syrských kořenech, víře a nezapomněli jsme probrat ani svatbu. Vlastně jsme jako celou svatbu protancovali jak blázni. Řešili jsme také téma nerovných příležitostí na divadelní škole i stresující a traumatické zážitky při zkoušení v divadle. Tam bylo i nějaký jako zvláštní sexuální obtěžování třeba, který se takhle nevnímá, protože je to žena, ale kdyby to samý dělal prostě režisér, tak už se to dávno řeší. Je mi velkým potěšením, že historicky první ženou v PH Plus Show je moje nejlepší kamarádka. PH Plus Show. Ty máš nové příjmení. Hm? Protože ses vdala. Ano. Jak padla ta dohoda? Ty jsi někde říkala, že nevíš, jak se budeš jmenovat ještě před svatbou. To byly keci nebo? Ne, nebyly to keci, já jsem nevěděla, jak se budu jmenovat. Já jsem plně nechtěla čelit tomu, že mě někdo bude osočovat z toho, že jsem se chtěla přivdat kvůli příjmení. Uh-huh. A zároveň mám ráda svoje příjmení a máme ho vlastně jenom naše rodina, to příjmení v České republice, takže jsem chtěla si nechat svoje příjmení, ale věděla jsem, že pro Martina to vlastně dost znamená, že si vezmu jeho příjmení. Takže jsem sváděla takovej boj sama se sebou, jestli budu mít dvě příjmení, nebo jestli budu opravdu jenom Donutilová. A ještě na matrice, když jsem šla podepisovat ty papíry a tam se vyplňovaly příjmení, tak ta paní mi říká, ale to určitě pak už nemůžete změnit. Jste si jistá? Jste si, Sáro, jistá, že chcete být opravdu jenom Donutilová? Nechcete být Afašová Donutilová? Já nevím. A ona, tak si to rozmyslete a když tak mi pak ještě zavolejte, abych vám to tam dopsala. Mm-hmm. Ale napsala jsem tam Donutilová a zůstala jsem Donutilová. A to bys mohla být jenom Afašová Donutilová? Jo. Naopak to nejde. Ne, takhle, Donutilová a Afašová musíš být. Musíš mít první příjmení, musíš mít manžela a další příjmení svoje. Hmm. A jak ty debaty probíhaly? Bylo to jako v pohodě, nebo? Jo, bylo to v pohodě, no, ale jako vlastně Martinovi by bylo jedno, kdybych se jmenovala jakkoliv. Ale tak věděla asi jsem, by že tě to milovat nepřestal. Ne? Snad ne, ale věděla jsem, že pro něj jako zároveň hodně znamená, že bych jako si vzala jeho příjmení a měla jenom jeho příjmení. A vyřešila jsem to tak, že mám jeho příjmení, ale jako umělecký jméno jsem si nechala prostě svoje. Počkej, jak umělecký? Umělecký jméno prostě v divadle a na natáčení jsem Sára Fašová. Takže v titulkách? Budu Afašová. OK. V občance Donutilová. Dobře. Už umíš podpis? Ne, neumím. Tak podepisovala jsi jako jenom na matrice zatím, ne? Ne, už jsem si musela udělat občanku. No. Vidíš, ty vole, měl řidičák ještě. Dělala jsem si občanku pas, tam jsem se musela podepsat, že jo. No, tak jsem se podepsala psace prostě, ale celý psace? Jako, no jasně, ale Donutilová, žádný jako okay. Kliky, hák, nic, no. Takže jste netrénovala? Ne, netrénovala, no. OK, no ale když třeba někdo bude chtít po tobě podpis, jakože herečky, tak si budeš podepisovat. A Fašová. Nevím, já jsem o tím ještě nepřemýšlela asi, jo, ale okay. To mám natrénovaný za celý život, jako Donutilová. Já si budu muset ty nějaký příjmení vymyslet, co? No, já nevím. No a takže vám přestřihli občanky a to se stříhá jako před svatbou, nebo? Hmm? Oni ti to na svatbě nastřihnou, oni ti nastřihnou přímo na svatbě. Roh té občanky a ty pak musíš dojít na úřad a vyměnit si to. No. A musíš si vyměnit úplně všechno, i kreditku? Jo, no, asi jo, já jsem si zatím byla vyměnila. Kartičku. Byla kartičku? Nemám. Bodíky sbíráte? Nemám, no, ale já jsem si zatím vyměnila jenom občanku a pas a to nevím, jestli bych měla říkat vlastně. Já si musím vyměnit všechno. Musíš to nahlásit na zdravotní pojišťovně, vyměnit si kreditku, samozřejmě všechno. No, ten řidičák hlavně asi potřebuji. A ty jsi narodila v Česku. Ano. Ale jak sama říkáš, tak jsi princezna dvojí krve. Jseš napůl ze Sýrie. Ty máš občanství pouze české nebo i syrské? Já mám české občanství. Já jsem se tady narodila. Narodila jsem se v Praze a jsem normálně občan České republiky. No to je jasný. Taťka má dvě občanství. Jo, táto má i syrský, i český. Ale ty máš jenom český. Mm-hmm.
Jak často jsi tam vlastně jako jezdila jako malá? Já jsem tam byla jenom dvakrát. Ty jsi tam byla dvakrát? Mm-hmm. Naposledy ve 4 letech. A to byl Damašek? To byl Damašek, no. Rodina celá pochází z Damašku. Jo. Ty jak na to vzpomínáš vlastně? Nebo tak byla jsi malá, že jo? Byla jsem malá, tak jako co si jako dítě pamatuješ takovýhle jako věcí. Jsou ty stěžejní asi věci. Já si třeba pamatuju vůně, mm-hmm. když jsme šli k mešitě v Damašku a po cestě byl trh s kořením, tak to si pamatuju. Pamatuju si tu mešitu, pak si pamatuju večeře, který tam byly, protože si všichni posedali vždycky celá ta obrovská rodina na zem, na polštáře a byla tam hostina. Všichni to nabírali tím arabským chlebem, že jo. A to mi taky utkvělo v paměti. A pak můj děda. A můj děda, to je hlava rodiny, tam měla vždycky mm-hmm. jaký křeslo, jako uprostřed jaký trůn, ke kterému všechny ty děti jako jeho chodili a vlastně před ním fakt byli jak před trůnem, jako před králem. A já, to je moje nejsilnější vzpomínka, jsem takhle stála před tím dědečkem a on tam seděl a šťourala jsem se v nose. A on měl hůl a vzal jí a kle mě tím mrdnul přes ruce. Okay. A já jsem začala brečet, vůbec jsem nechápala, co to jako je. A táta se smál. Jako já jsem za ním byla schovaná, říkám, co to je, proč? Prostě já jim nerozumím a tak tě mlátí tady někdo prostě holí. Tak si pamatuju svého dědu. No a vlastně ty jsi tam byla a jako neuměla si asi jako... Ne, no takhle, on, když jsem byla malá, tak na mě táta mluvil arabsky. Mm-hmm. A asi jsem jako i s ním nějakým způsobem mluvila chvilku. Rozuměla jsem mu každopádně a to nějak jako už se vytratilo úplně časem, no. Jo. Pak přestal na mě mluvit arabsky. Hmm. Koho tam vlastně z té rodiny máš? Tak táta je jako z hodně sourozenců, ne? Je. Táta je z nějakých 10 třeba. A ty máš taky hodně sourozenců. Mám taky hodně sourozenců. Já mám ségru vlastní, 2 bráchy z máminýho předešlého manželství. A teď má táta 1, 2, 3, 4 další děti. Mm-hmm. Takže 4, 5, 6, 7, 8 asi. Jo. Jsi s těma, s tou rodinou v Sýrii v nějakém kontaktu? Jo, oni tady byli před 2 rokama na prázdninách. To ještě nebyl ten nejmladší syn tátův narozený. Tomu je teďkon ani ne rok, ale přijedu v letě. Takže je zase uvidím. Jo, takže třeba se sledujete na sociálních sítích a tak? Ne. Já nevím, ne. Jestli mají sociální, že oni jsou malí, že jo. Kolik jim je? No, tomu nejstaršímu bude takových 14. Jo. A pak to jde dolů, no. Pak jsou jako 7, 5, možná 4, nevím. A ani ne rok. Jak tak s nima budeš nemají mluvit? Nemají sociální sítě ještě. Táta bude překládat? Jo, táta překládá a oni se snaží jako... Anglicky? Tak, no, taky. A jako se vždycky dorozumí s těma dětma. To jako rukama, nohama. A manželka tátova ta umí anglicky. Mm-hmm. Takže s tou jsem se bavila anglicky. Jo. Jaký je tam teď současný stav? Bavíte se o tom s tátou nějakým způsobem? Bavíme. Teď už se o tom zas tak moc nebavíme, po tom, co se tam jako událo. Ty občanské války, všechno. A teď už je to vnímaný i od nich, že jsou taková vlastně, jak kdyby ruská kolonie. Mm-hmm. A na Asada mají jako všichni názor, jaký mají. Ale myslím si, že vlastně jsou rádi za to, že je to tam nějakým způsobem stabilizovaný, i když v těch periferiích se samozřejmě pořád válčí, ale ten Damašek je zastabilizovaný. No. Segra mm-hmm. tam měla jet teďkon, dneska možná dokonce. Okay. A táta byl takovej jako z toho nesvůj, protože tam začal být právě nějaký jako brajgl okolo zase. A nakonec pak říkal, že vlastně se to uklidnilo, že je to docela v pohodě, takže to byly poslední zprávy, co jsem měla od táty. A sleduješ tu situaci v té Sýrii nějak jako, nemáš na to už kapacitu, nebo ani ti to nezajímá? Jako i zajímá, ale většinou si to radši poslechnu od táty. Ale jinak to jako moc nesleduju, ale taky jako, jako nestíhám to sledovat popravdě. No. No protože já jsem nějak zaznamenal, že tam byly nepokoje v takových těch klasických baštách toho Bašara Asada, mm-hmm. což je ten diktátor.
protože tam je hodně menšin, tak nějaká menšina, která ho dřív podporovala, protože to jako, ta ekonomická situace v té zemi je, jako není úplně OK. No. No. Takže to nesleduješ, OK. Jsem ti zrušila téma, co? Ne, to je úplně v pohodě. Jenom tě poprosím, dej si to víno tak, protože aby, víš co? Aby na mě bylo vidět? No, to je důležitý. Teda. Jaké postavení mají ženy v Sýrii? Musí chodit zahalený, je tam mnoho ženství. Ale tak to máš podle toho, jestli ta rodina je ortodoxní nebo není ortodoxní. Můj táta je muslim, jsem z muslimské rodiny. Celá ta rodina je muslimská. A ortodoxní nejsou zas tak moc, ale jsou to muslimové. Prostě modlí se, nejí vepřový, dodržují různé jako věci, almužny a tak dále. Ramadán samozřejmě. Mm-hmm. A pak jsou tam rodiny, které jsou hodně ortodoxní, tam se nesnese, když ženská není zahalená. Tady, a jakože úplně? Úplně, úplně. V naší rodině mají většinou šátek přes hlavu, ale nemají ten, jo, ten jenom hijab? Na oči. Jedno je nikáb a druhý je hijab. A, no a pak tam jsou ale samozřejmě i rodiny, které už to mají jako totálně na salámu a vlastně když jsem navštívila svého strejdu v Německu, tátovo bráchu, tak jsem pochopila, že vlastně nejvíc ortodoxní z té rodiny a to, co mě furt jako tady, za co mi nadával, když jsem byla malá, prostě jsem nemohla nosit žádný jako sukně nebo něco takového, že to tam vůbec neřeší. Mm-hmm. Že žiju úplně normálně. Že žiju úplně normálně a že si táta přinesl prostě nějaký jako principy, který tady chtěl uplatňovat a vlastně to tak jako vůbec nebylo. Byl to jako nějaký jeho svět, který chtěl mít, podle mě jako od svého táty, převzatý nějaký principy, který chtěl uplatnit tady a na mě jako, ale pak jsem jako až vlastně v 15, 16 zjistila, že to tak vůbec není a že už tam jsou vlastně úplně v pohodě a nosí si, co chtějí. Jako. Mm-hmm. Takže tam jede mnohoženství se třeba i? Jo, tak můj děda měl vlastně dvě manželky. Jo. A měli barák a v každém tom křídle žila jedna. A okay. Měla tam ty svoje děti. Ale dohromady jich bylo, já nevím, 12, 14, já ani nevím, kolik jich je dohromady. Jo, a kolik má ten muž peněz, tak tolik si může jakoby dovolit? Ne, musí vždycky dostávat to samý. Že jo? Jako dárky. Rovným dílem. No jistě. Hmm. Ty jsi teda mluvila o tom, že tam měla ségra. Je to tam teda jakoby bezpečné, třeba aspoň v tom hlavním městě? Já myslím, že v tom hlavním městě i celkem jo, ale tam se nedostaneš letadlem do Sýrie, že musíš letět do Libanonu, do Bejrutu a odtamtud jedeš autem, takže jako ta cesta tím autem do toho Damašku je podle mě to nebezpečné na tom všem. Jako tam, když už seš, tak je to v pohodě, no, ale po cestě tě může potkat cokoliv. Jo. Co se tam tradičně jí? Já vím, že třeba jako humus, jako arabská, jo. Rýže, to bylo jedno arabská. Z našich témat při přijímačkách na domu, ne? To je pravda, jak se vaří arabská rýže. Solí se předtím, než se tam tady dělá, nebo až potom. No ne, měl jsem od tebe i když nějaký jako datlový bonbony nebo tak. Vyznáš se tam jako v té kuchyni syrské? Trošku? Jo, tak jako máma vlastně celý život, já jsem zvyklá na jídla jak český, tak arabský. Máma vždycky vařila i arabský jídla. A já je vlastně doma dělám jako dost ráda. A jsou to jako různý věci. Kuřata hodně používají. Takovou oblíbený jídlo je moje červená polívka taková. Já jsem tomu vždycky říkala červená polívka. Yes. Je to taková rajčatová polívka, ale vaříš v tom kuře celý. Celý stehna se v tom vařej. Jo, takže ne jako celé kuře prostě. Jako... Můžeš si naporcovat kuře nebo tam dát klidně celý kuře, ale já většinou dělám stehna. A máš takovou jako polívku spíš, v tom vyvařený to kuře a podává se to právě s tou arabskou rýží, která je specifická v tom, že v tom jsou nudličky osmažené na másle. Mm-hmm. A pak až to přidáš jako k tomu, k té rýži, necháš vařit tu rýži, celý to promícháš a máš prostě nudle s rýží a je to hrozně dobrý. Okay. A tím se to zaleje a dá se na to tu kuře a to je mňam. Super. Jsou tady nějaké jako syrské restaurace třeba? Co? V Praze? No, jasně. A chodíš někam takhle? Jo, jo, jo. Chodíme. Dej nějaký tip. Damašek, restaurace Damašek, to hrozně dobře tam vařej na nábřeží. Je to, když jdeš jakoby od nový scény směrem k tančícímu domu, mm-hmm, tak tam. OK. Jaké má postavení herečka v Sýrii? Existuje něco jako divadlo a jako... Hele,
Jo. Klasická profese. A teď jako, hele, postavení v Sýrii úplně nevím, protože já to mám zprostředkovaný mým tatínkem. Tak co to znamená pro mýho tatínka spíš? No. A ten radši, když zjistil, že že jdu na Damu a že odcházím z molekulární biologie a biochemie organismu, tak pak všem svým kamarádům říkal, že studuju režii, protože se styděl za to, že jsem herečka. Tak dlouho to takhle měl. A no, podle mě je herečka pro ně jako trochu, nebo pro mýho tatínka vždycky jako byla trochu něco jako... Stripterka? Kurva, no. Ale jako už úplně jako změnil postoj k tomu, no. Uh-huh. Ty jsi studovala Gimple 8 lety. Uh-huh. A pak ses vlastně hlásila na Damu, ale na poprvé ses nedostala. Mm-hmm. A šla si teda studovat biologii a makro, mikro, co? Molekulární biologii a biochemii organismů. No. Proč jsi se hlásila po druhé? Já jsem se poprvé ani jakoby úplně... Já jsem nevěděla, co chci dělat. Já jsem věděla, že původně jsem si myslela celých těch 8 let vlastně, že půjdu na medicínu, protože mě hrozně bavila biologie. Chemie zas tak moc ne, ale vlastně jako výzkum. To byla hlavní věc, která mě táhla. A nechtěla jsem studovat ale tak dlouho medicínu. Věděla jsem, že nejsem úplně člověk, který jako vydrží tak dlouho se jenom učit. A věděla jsem, že tam se musíš učit, protože to může někoho ohrozit, když se učit nebudeš, samozřejmě. A je spoustu takových lidí, kteří se zas tak moc neučí a stejně to nakonec dokončí. Mm-hmm. A no, ale tak jako, a přišlo mi to teda jako zajímavý v tom, že tam interaguješ s lidma nějakým způsobem. Dostaneš se do kontaktu s lidma. Potom jsem se vydala tím směrem té molekulární biologie a biochemie organismů, což byl výzkum jako víc ještě, ale zjistila jsem vlastně, když jsem nastoupila na tu školu, že mě to hrozně nebaví. Že jsem prostě v laboratoři a dělám stereotypně furt jedno a to samý dokola. A jako o tom to vlastně asi je, že budeš furt dokola něco zkoumat, něco preparovat nebo si koukat pod mikroskop. A hrozně mě to nebavilo. A zjistila jsem, že vlastně jako asi na to moje ADHD to taky úplně není jako dobrá volba. A to, co jsem vlastně na škole, jako na Gimplu, tak co jsem měla jako koníček, jako kroužek vlastně divadelní, že mě to k tomu táhne čím dál tím víc a proto jsem to zkusila znova, no. Já jsem vlastně poprvé úplně nevěděla, jestli na Damu jako chci nebo nechci. Mm-hmm. A po druhý už jsem věděla, že fakt na Damu chci. A... Jako připravovala ses jinak, než na poprvé? No, připravovala, nepřipravovala. Já jsem... Jak ses připravovala na Damu? Jakým mým dobrým zvykem. Tak jsem se na to úplně vykašlala. A vlastně poslední 3 dny před přijímačkama jsem akorát každý den se naučila jeden ten monolog. Ale naučila, takže jsem to neuměla, že jo, ten text pořádně. Ne, takže když po mně chtěli, mě zastavili prostě v nějaký části toho monologu a chtěli, abych to jela znova, tak jsem neřekla ani jednou za sebou stejně, že jo. Vůbec prostě. Ale zase na druhou stranu mi to dalo prostor k improvizaci. Bylo to autentické asi. Který, no, podle mě jo, podle mě to mě vlastně na Damu dostalo to. Ta moje lenost a nepřipravenost nějaká, no. Pak jsem musela improvizovat a v tom jsem pravděpodobně byla přirozená. Mm-hmm. Ty jsi to tátovi oznámila až po tom, co ses dostala, nebo si ho tak jako průběžně informovala, že zkoušíš ty přijímačky znovu? Čiže to si ani nepamatuju, ale myslím, že jsem ho pak jako postavila před hotovou věc spíš, než jako, že bych mu to předesílala. Jo, ale tak jako šampaňské asi nebouchalo úplně radostí. Ne. Jo. Asi není tajemstvím, že my dva jsme spolužáci, jak už jsme se bavili, yes, check it out. Na přijímačkách jsme spolu měli taky jako etídu o rýži. Díky které jsme se vlastně asi dostali, že jo? To byla nejlepší. Potom ale z nějakého důvodu, mě neznámého jako do dnešní doby, nás spolu jakoby moc nestavěli a ty celkově si nedostávala takové příležitosti, jaké by si jako na té škole, nebo minimálně aspoň na té škole, měla dostávat jako rovné příležitosti. Jak si to tehdy vnímala? No, tak nebylo to úplně příjemné pro moje sebevědomí, no. Já jsem dlouho na té škole měla pocit vlastně pak, že tam nemám co dělat.
jako nepomáhaly mi ty naše cvičení, které jsme měli, kdy jsme jako princip toho, že máme jeden monolog nebo jeden dialog a jedeme to všechny holky a předvádíme před sebou úplně to samé a teď přede mnou třeba někdo šel a já jsem měla připravený něco podobného a pak už si připadáš jak debil, prostě vymýšlíš na poslední chvíli něco, pak zmatkuješ a no, nějak jsem se dostávala hrozně jako dolů spíš. A měla jsem jako problém se sebevědomím nějakým, no určitě hereckým a vlastně to, že mě zrušili třeba jediný ty scénický klauzury, si to pamatuješ. Toho Shakespearea, no. Tak to mě jako hodně sundalo, no, nakonec. To bylo takový pro mě náročný, že jsem si říkala, jestli vlastně i, jestli jsem se vydala tím správným směrem, no. Jestli na to stačím, jestli mám talent, nebo jestli tam mám prostě co dělat, no, na té škole. Pochybovala jsi sama o sobě? Hodně. Ale zlomilo se to vlastně ve chvíli, kdy jsme zkoušeli s Lukášem Hlavicou Ivanova. A já jsem hrála roli té Anny a Adam hrál Ivanova. A tam jsem nějak poprvé to cvaklo a na tom jevišti to začalo jako fungovat. Poprvé jsem jako cítila, že to nějak zapadlo celý do sebe a že teď nemusím jako hrát, že něco hraju, ale že najednou fakt jako seš v té situaci, fakt to cítíš a fakt hraješ. A seš tam s těma lidma a partnering tam byl jako výborný. A tam to nějak se cvaklo a v tu chvíli jsem asi se nějakým způsobem jako uklidnila, no. A řekla jsem si, že asi jo, prostě, že to dělat mám. Po škole ses vlastně chytla asi jako nejlíp, jako z celého ročníku. Bereš to jako určité zadostiučinění oproti tomu, co si na té škole jakoby musela jako prožívat? Ani jako asi ne. Já jsem měla štěstí, všechno je to o štěstí a měla jsem štěstí, že jsem šla točit ulici prostě. A ještě ve čtvrťáku. No ale tak ve čtvrťáku už si zkoušela v divadle, ano, že jo? Ano, ve třetíku jsem začala točit ulici, ve čtvrťáku se k tomu přidalo i divadlo. A to bylo taky štěstí vlastně, protože Michal dočekal mi tehdy, vlastně nabízel roli v Julie, v Romeovi a Julii. A tam to totiž odřekla Terka Marečková a on potřeboval za ní náhradu nějakou. A nakonec mi vlastně další den ráno volal s tím, že, nebo psal, že to ta Terka nakonec hrát bude. Takže já jsem si myslela, že jako tím to pro mě končí, že jako nebudu mít angažmá nebo něco. Pak mi volal o pár dní později znova, že Beata Kaňuková otěhotněla a že potřebujou místo ní prostě obsadit jako zase roli v Neviditelném. A tím což byla tvoje první hostovačka. Ano. Tím já jsem se vlastně dostala do MDPček. A městských divadel pražských. Ano. A na základě toho jsem pak od Michala dostala angažmá. Jo. Když se ještě vrátím zpátky ke škole, tak tu už jsme vlastně ukončili několik let zpátky, ale ty jsi titul magisterský získala pár dní nebo pár týdnů zpátky. Minulý týden, podle mě to je, nebo předminulej, no. Gratulky, samozřejmě. Proč to trvalo tak dlouho? Ty víš, proč to trvalo tak dlouho? Protože jsem lempl. No, já jsem ve čtvrťáku moc nechodila na tréninky, no. Jako taneční tréninky? No, tak ty naše pohybové tréninky prostě s panem Packem. No, tak můžu si za to sama, nechodila jsem tam, měla jsem vysoký absence a nedostala jsem, co to je zápočet, prostě kredity za to. No, takže jsem si ty státnice dodělat nemohla, logicky, protože jsem neměla uzavřený studium. A trvalo mi to až do tohohle roku školního, nebo akademického, nebo jak se tomu říká, než jsem se odhodlala a takže ty tréninky s prvákama jsem si dodělala tréninky teďkon. A všechny si je dochodila, ty, co ti chyběly? Všechny jsem dochodila. OK. A takže jsem ani nedochodila jako všechny tréninky, co mi chyběly, já jsem prostě dochodila celý semestr znova. Jo, takhle. Takže oni ti dali opakovat. No. Takže jsi šla ke státnicím. Ano. Napsala jsem diplomovou práci. Jak se jmenovala? Nebo jak se jmenuje?
vývoj psychosomatického aparátu a jeho vliv na tvorbu herce nebo na prostě vývoj herce od začátku školy až po angažma. Jak se na tebe projevoval jako stres, nebo na mě, jak se projevoval stres. Mm-hmm. A jak se to projevovalo jak psychicky, tak fyzicky. Jak mi to třeba ubližovalo někdy jako hlasově, jaký jsem měla problémy jako s opřením hlasu ve chvíli, kdy jsem byla v něčem třeba nejistá a tak dále. Takže jsi popisovala svůj vývoj od té doby, co jsi přišla na školu. Ano. Až po angažmá. Vlastně jsem to zakončila a k tomu mě, vlastně k napsání celé té práce mě dovedla zkušenost, kterou jsem měla z posledního zkoušení v divadle ABC. Zkoušení, jak se vám líbí z Enike Eseny. A to pro mě byla zatím jako asi ta nejhorší zkušenost, co jsem u divadla. A zakončila jsem tím tu práci celou, no. Jak můžeš mít prostě obrovsky negativní zkušenost i v angažmá normálním. Mm-hmm. Nemusí to být jenom na škole, nemusí to být jenom jako na základě nějakého nesebevědomí nebo toho, že nedostaneš takovou a takovou roli, jako, ale na základě toho, jaký jako práva si uplatňuje na tebe režisér, který je švihlej, jako sice asi má pocit, že to dělá jako pro dobro věci a proto, aby to jeho jako dílo, ta inscenace byla geniální, ale uplatňuje nějakou manipulaci a nějakou moc, kterou nad tebou má, a to mi přijde prostě strašně jako nefér. A tam bylo i nějaký jako zvláštní sexuální obtěžování třeba, který se takhle nevnímá, protože je to žena, ale kdyby to samý dělal prostě režisér, tak už se to dávno řeší. Takže to jako byla další věc, která mě hrozně jako iritovala na tom všem. No, to bylo velmi stresující zkoušení, no, traumatický trochu. Jo. Mně se stalo dokonce to, že jsem kvůli téhle paní pak jako 4 dny v kuse vlastně zvracela. Byla jsem tak vyčerpaná po 2 8-hodinových zkouškách po sobě, co jsme měli, tak jsem měla jít hrát do Rokoka představení a došla jsem do Rokoka, tam jsem se pozvracela a jenom jsem si lehla na zem a už jsem se klepala prostě a už jsem nemohla vstát plný Rokoko a já jsem nemohla vylézt na jeviště. Takže to museli zrušit prostě, no, protože už jsem byla tak jako psychicky i fyzicky vyčerpaná, mm-hmm, a nebyla jsem sama, no. Tam bohužel to byly asi jako, a nejenom jako ta herecká složka, ale všechny složky v tom divadle už byly úplně na dně při tomhle zkoušení. Takže v podstatě tou prací si to nějak jako vlastně tu celou školu a všechny ty jako negativní věci, co jsi zažila, jsi jako tak jako uzavřela. Jo. A jsi zatím. Tak to je vlastně Doufám. Jako docela pozitivní jako věc. Hmm? Jak probíhaly státnice? Byla jsi nervózní? Strašně. Ty jsi nebyl nervózní? Byl jsem nervózní. Já jsem byla hrozně nervózní. No tak ještě nervóznější jsem byla, protože jsem dostala termín těch státních zkoušek 18. A paní docentka Salcmanová, která mi vedla diplomovou práci, mm-hmm, úplně jako náhodou jsme přizkoušeli, že spolu zkoušíme, všichni spolu teď zkoušíme, tak úplně náhodou jsem při zkoušení řekla, že no a že toho 18. že se potkáme, že budeme mít státnice a ona, no počkej broučku, to není 18. to je 21. A já, ne, ježišmarja, to mám normálně napsaný, 18. mám to potvrzený, 18. to je, to máte blbě. Tak zvedla telefon, zavolala Kučerový, to je sekretářka činohry naší, a ta jí potvrdila, že je to 21. já tam měla natáčení. A jak se to vyřešilo? Vyřešilo se to tak, že jsem 6 ráno dojela na natáčení, točila jsem do 2:30, pak mě odvezli na státnice a tam po státnicích na mě čekalo auto a jela jsem zpátky na natáčení. OK. Co jsi vytáhla na potítku? Ježiši, to nechceš. Archaické, moderní, postmoderní, blablabla, napříč jako uměním. A věděla jsi? Jo, ale nebudu ti to říkat znova, že ne? Ne.
Jo, jak něco jsem věděla, jako nebyla jsem úplně, jako, že bych tam mlčela. Vlastně jsem jako mluvila celou dobu, nechali mě mluvit. Prostě si to udělala, co si dostala? B. No tak. Tak. Super. No ale to druhý, co jsem si vytáhla. No. Verše. Jambický. Ty vole, to bylo. Ňamka. Ňamka. Yes. Alexandrín. Sitnáš. No. Pierre Cornej. Všechno jsme dělali. Ale no. To bylo... No. Nádhera. Mm. 12 stopí, 13 stopí. Ženský a mužský, že jo, je jinak. Akorát už si nepamatuju, jestli 13 stopy je... No, ty taky víš hovno. Já už jsem pár let po škole, takže... Já to mám v čerstvý paměti teďko. Akorát nemám. Mě zajímá, proč vlastně si tady tím martýriem, nebo vlastně tady tou těžkou cestou, jakoby prošla. Proč ses na to vlastně nevykašlala? Protože práci máš, vliv to na to mít jakoby nebude. Peněz víc nedostaneš pravděpodobně, nebo jestli jo, tak je to, no, tak je to zanedbatelná částka. Jaký byl ten opravdový důvod? No, čistě jenom to, že jsem měla furt někde vzadu v hlavě prostě nedokončenou věc a trápilo mě to, i když to jako odsouváš a v té hlavě to ale furt někde zůstává a potřebovala jsem si jenom odškrtnout něco, co mi tady furt tak jako vadilo, no, vzadu. Já to mám prostě a pak na ty věci, ne, že bych na ně myslela každý den, ale prostě čas od času se ti prostě objeví v té hlavě takový červený světýlko toho, že jako, hele, holka, tady mm-hmm. nemáš pořád něco dodělaného a potřebovala jsem to jako proto, abych já sama si to uzavřela, tak jako dochodila jsem 4 roky, teď to víš, jako zvládli jsme 4 roky jako náročného studia a dalo nám to strašně moc, i nám to vzalo hodně přece a tohle byla jako jediná věc, kterou já jsem neudělala a to byly prostě jenom ty zkoušky a řekla jsem si, že to prostě chci, že a jednak pro mě a druhá, jak jsem věděla, že to udělá i rodičům radost, že to budu mít prostě hotový. Jo. V angažmá teda v městských divadlech pražských si kolik? 4 roky? Mhm. 4 asi, no. Za tu dobu si neskoušela už jako řadu inscenací. Na jaké konkrétní zkoušení vzpomínáš nejradši? Asi na Diktátora. Jsme dělali s Martinem Čičvákem. Ten už se nehraje, ale... To už se zderniérovalo, no. Není to tak dlouho, co to mělo derniéru. Teda nakonec nemělo, no. Víme, no. Hraješ v inscenaci, ta vyšla vlastně, měla premiéru letos, minulou sezónu, Jak umět krást, aneb příručka mezinárodní zlodějiny. O čem to je? To taky bude mít derniéru. Teďkon. O čem to je? To je o umělcích, kteří jsou považovaní, ukrajinských umělcích, kteří jsou považovaní za ruský. Jako veřejnost je tak vnímá, společnost je tak vnímá. No. Například? No. V anotaci je Gogol třeba. Třeba Gogol, no. Třeba Gogol. A to je jako Ukrajinec, který... jako malířů, já nevím, spisovatelů, lidí, který jako já osobně třeba jsem vůbec neznala. Mm-hmm. Ani jako bych je nepovažovala za ruský, ani ukrajinský, protože jsem vůbec nevěděla, kdo to je. Jako. Naučila jsem se toho vlastně docela dost, dlouho jsme to nehráli teď, takže si moc nepamatuju ty jména. Ale tam se to jako pojalo, nevím, jestli to byla úplně šťastná inscenace. Mm-hmm. To zkoušení bylo hrozně fajn a ten režisér byl super. Ale režisér byl vlastně spíš herec než režisér. On teda už režíroval několik věcí, ale spíš to byl herec. A mladý kluk. A bylo strašně jako zajímavý se konfrontovat. My jsme měli totiž celý ukrajinský tým. Krom herců, to jsme byli, nebo jsme já, Viktor, Beata. A právě ještě Kaťa, Ukrajinka, která nám tam dělá jako hudební podkres a zároveň s náma hraje nějaký 2 scény. Co je? Chceme tě slyšet. Tak já budu trochu blíž. Chceš? A co jsem říkala? Jsem zapomněla, co jsem ti říkala. Že tam byla Kaťa, která dělala hudební podkres. No a předtím? No, že jste tam jakoby 4 a že ta inscenace nebyla jo, úplně šťastná. Jo, jasně, že není úplně... No, dobrý ty. Ti poslouchám. Dobře. No, bylo to, že nebyla úplně šťastná, k tomu se dostanu potom, ale bylo vlastně hrozně zajímavý v tu dobu
sledovat ty jejich jako osudy, ty jejich pocity a měli jsme všechno prostě z první ruky zprostředkovaný, no. Mm-hmm. Bylo to teda hrozně jako náročný, vlastně psychicky taky, ale nějak jsme měli pocit, že jsme tam semknutí, no. Že je ta válka úplně absurdní, víme přece jako všichni, ale i když to máme jako takhle jako na dlani, tak stejně si vůbec nedokážem zažít, co to prostě je. A my jsme se konfrontovali s tou jako přímou skutečností, no, těch lidí a s jejich rodinama, který tam zůstali prostě a šli třeba válčit, či jo. No, bylo to náročné hodně, no. Hmm. A inscenace podle mě není úplně povedená, protože ta forma toho je taková jakože rádoby kabaretní. Ani jsme vlastně nepřišli na to, co to žánrově má být. Je to takovej jako poučný kabaret, kdy jsme takový zvláštní figurky, který provázejí tím všem jakoby moderátoři. A má to jenom jako hodinu, ale přitom si myslím, že by se to dalo ještě zkrátit. A no, už to bude končit, no. Už to bude mít derniéru. Hmm. Ta inscenace teda vznikla v rámci ukrajinského programu městských divadel pražských. Mm-hmm. Jak to vlastně funguje? Vznikají takhle samostatné inscenace, které jsou spolu vytvářeny ukrajinskými kolegy? No, to jako celý ten program má jako spoustu věcí. Co tam nejsou jenom inscenace, tam jsou různý koncerty, různý večery, jako myslím, že i výstavy a tak dále. No. No, tohle k tomu by ti asi řekla hodně Simona Petru, to má celý pod palcem. No. Jak s těmi Ukrajinci vlastně jako komunikujete? V angličtině? Mm-hmm. S Oleksiem jsme komunikovali v angličtině a zároveň jsme tam jako asistenta režie měli Kostu z Damu, režiséra, který je Ukrajinec, ale zároveň umí česky. Takže byl takový prostředník jako médium. No. Jo, když někdo třeba si nerozuměl úplně no. Ničem. Ale jako bylo to vlastně, já jsem od té doby, co jsem začala zkoušet, jak umět krást, jsem jako neskoušela v češtině, až teď tu geniální přítelkyni, protože pak jsme měli hned následující, byla, že jo, ta Enike Sény, Maďarka. A ta mluvila jenom maďarsky a překládal to Laci, který je Slovák, takže to bylo tak jako multikulturní. Náročný. Náročný. Co tě vlastně čeká tuhle sezonu? Teď teda zkoušíš geniální přítelkyni v divadle ABC. Ano, ty taky. Já taky. A spousta dalších. Ano. Co bude dál? Měl by se zkoušet soused. Taková konverzační hra. Ani nevím, jestli je to hra, já jsem to viděla totiž jako film, nevím, jestli je to hra, nebo jestli je to jako adaptace prostě toho filmu. Mhm. A je to... No, to se rozvíjí pak. A to bude až příští rok? Já nevím, jestli to nakonec bude nebo nebude totiž. To by mělo být příští rok. A v březnu bych měla začít zkoušet s Viktorkou Čermákovou hru, která se jmenuje Tekuté písky. Mám tam hrát slepici. Tak to se přijdu podívat. Ty jsi mluvila o tom, že tě mrzí, že v Česku nejsou úplně pro herce příležitosti, aby se na konkrétní roli nějak jako... významně připravil až na pár výjimek, třeba jako nějaká změna vizáže, nebo že se opravdu musíš jako něco naučit nebo pro tu roli obětovat. Byla by ty si jako reálně ochotná pro tu roli, dejme ideální příklad, pro tu roli něco fakt jako obětovat? Dokázala by si přibrat na 100 kilo? Ostříhat si vlasy? To nevím, jestli jde přibrat na 100 kilo, ale třeba jo. Jako pokud by mi to za to stálo, tak rozhodně. Já bych jako vlastně chtěla být někdy součástí něčeho, jako pro co musíš něco takhle jako zariskovat, něco udělat a reálně se sebou něco udělat, něco se naučit prostě. A tohle ale většinou bývá jako v Hollywoodu, tady jsem se s tím nesetkala, jako až na to, že se třeba chodíš učit plavat nebo hraješ basketbal nebo něco, jako, tak to je tak jako, anebo si ostříháš vlasy, no, tak to je tak jediný, co já jsem tady zaznamenala jako v Čechách. Máš roli? No, jo a ne. Spíš nemám vlasy. Když tě vidím po natáčení, když přijdeš do divadla na zkoušku po hodině spánku, asi úplně vyčerpaná, a to si ještě ta šťastnější, která tu práci jako bokem má,
Je možné se v Praze uživit pouze divadlem? Když je člověk sám a platí sám nájem, jídlo a veškeré poplatky, tak si myslím, že to skoro reálný není. Nedej bože, když má člověk rodinu nebo dítě. Nemyslím si, že je to úplně reálný se prostě, nebo jde to, protože to tak jako samozřejmě je i u nás v divadle, jsou lidi, kteří to tak jako musí praktikovat, ale prostě nemají peníze žádný. Jako poplatí všechno a pak mají 200 jako do konce měsíce. Není to dobrý, no. Takže ta situace v divadle pražském je opravdu jako taková, že když jsi v angažmá, tak jako máš problém jako vyjít. No, řekněme, že nástupní plat v Lidlu je mnohem vyšší než náš. A to jsme tam prostě strašně, strašně moc hodin denně, týdně, měsíčně. Jako jsme tam třeba od rána do večera. No. A ta situace je podle mě jako hodně špatná. No. My máme tabulkový platy, řeší se to u nás, nebo řešilo se to u nás. Máme tam takovýho odboráře v divadle, který to jako burcoval a řešil za nás. A nám přidali i něco, ale samozřejmě inflace a ten rozdíl tam není. A naopak ještě by spotřeboval samozřejmě znova jako tak jako třikrát víc jako přidat ještě, že jo. Ale já mám to štěstí teďkon, že za prvý, že jsme dva, máme dva platy, kdybych byla sama, tak to asi neutáhnu a teď do toho točíme, ale to je taky jako nárazový samozřejmě, takže ty peníze máš jako v určitý čas, ale pak zase se musíš spolíhat jenom na ten měsíční plat z divadla. No. A jde vlastně jako nějakým způsobem teda mít jako jinou práci při tom vytížení v tom divadle, protože tak někdo chodí dělat dabingy, někdo natáčí prostě jako seriály, filmy. Pouští vás třeba jako takhle v divadle na natáčení, když ho dostanete? Tak my jsme teď točili, nebo točíme, ještě nám zbývá 5 dní. K tomu se dostaneme určitě. Ano. A to jsme měli domluvený rok dopředu. Takže ano, to nám schválili rok dopředu. Jako zároveň nevěděli, co budeme ještě zkoušet pořádně, podle mě. Ale bylo to dohodnutý. To, že to dělá další problémy tomu režisérovi, který s náma zkouší, je další věc. Že tam chybíte. Že tam chybíme, samozřejmě. Ale bohužel jako, nebo bohu dík, točíme a je to skvělý. Já to teda jako mám fakt moc ráda a chci to dělat. A vyděláš si tím jako za řekněme 2 dny třeba natáčení víc než za celý měsíc v divadle. Což je absurdní. Ano. No a je to jako, mě je to líto v tom divadle potom, že třeba jako tak je to týmová práce prostě, že je na nás závislý jako celý soubor vlastně, takže když někdo chybí, tak to za nás někdo musí číst a furt se hraje s imaginárníma lidma, kteří na tom jevišti zrovna nejsou a to je prostě na hovno, no. Je. Ale zároveň já se nemůžu omlouvat za to, že mám práci, kterou mám domluvenou rok dopředu. To už je zase věc jako ne mě úplně, ale toho, kdo dovolí tohle. Aby se to dělo. Aby se to dělo, no. Já jsem strašně ráda, že tu práci mám, ale možná jsem třeba jako neměla zkoušet do toho, no. Herec je často obsazován po typu, a to často i v divadle. Málo kdo si troufne obsazovat vlastně proti typu. Je dobré se proti tomu bránit a nějakým způsobem proti tomu jít a říkat si třeba o to, aby si jako, nebo aby ten herec byl obsazován proti tomu typu, nebo je lepší to přijmout nějakým způsobem a snažit se jako být nejlepší v tom, v čem může být? Já nevím, já ze sebe jako prince, víš co, jako neudělám. Ty ze sebe neuděláš áriku, jako jo. Neudělám? Děláš si prdel. Cípku. Tak jo. Ne, já nevím, já moc nemám ráda, když se jako herec zaškatulkuje do jedné role, ve které je silný, víš, ho podle toho obsazujou a tam zůstává. Prostě podle mě je hraní o tom, že máš hrát jako různý polohy a čím víc proti typu jdeš, tím větší je to pro tebe výzva, nebo by měla být, jako a to je to, co mě baví, ale taky jsem často jako obsazovaná podle typu samozřejmě, taky
taky mě to vlastně občas jako nebaví. Ale pak, když dostanu něco proti typu, tak mě to moc baví. A pak tak ty s tím máš taky zkušenosti, taky jsi byl obsazovaný podle typu na damu a pak... Tak jsem nebyl úplně obsazovaný podle typu a teď už bych zase rád byl možná. Byl bys, viď? Pozor na co, nebo pozor na přání, se říká. Buď opatrný na to, co si přeješ. No. Je to tak. Já tady dělám úplný blbosti na té židli. Ale v pohodě, pokud to, půjdeš... jsem trochu ADHD. A... Mě to určitě nevadí, pokud půjdeš vidět na kameru, tak je to dobrý. Okay. A takhle si myslím, že jsi vidět skvěle. Sáry, v co věříš? Věřím v něco. Věřím, jako rozhodně věřím v to, že něco nad náma je, ale nemám jako náboženství, že bych byla křesťanka, že bych byla muslimka, nebo židovka, nebo že bych jela nějakou jako filozofii. Ne, věřím v něco, v co jako věřím já prostě, že je nad náma nějaká entita. Věřím v osud, věřím v to, že co se děje, má možná nějaký důvod, nebo musím v to věřit, protože se setkávám bohužel jako s různýma věcma a třeba to jednou jako pochopím v širších souvislostech. Věřím, že to má prostě nějaký smysl. No. Táta, nebo jsi říkala, že táta tě brával jako do mešity na Černém mostě, je to ano, tak? Ano. Já jsem tam chodila jakoby do školy. Jako já jsem taky jako nepraktikující křesťan. Jsi ty jakoby nepraktikující muslimka? Ne, vůbec. Ne. Já jsem, táta mě jenom brával do mešity, já jsem tam chodila na celý víkendy, vždycky sobota, neděle. Poje mi to tam lezlo krkem, každý jsme dostali k obědu nějaký kuře s rejží, pořád. Vždycky tam bylo kuře s rejží. A kdy se chodilo, v neděli? V sobotu i v neděli. V sobotu i v neděli. Mm-hmm. To bylo jako víkendová škola vlastně, jako pro děcka muslimů. Jako a... No, a jak dlouho to jako bylo? Od rána? Od rána, já nevím, do 3 třeba, jako, ale přišla jsem tam v 8 a ve 3 jsem byla hotová a teď jsem se učila naspaměť Korán, třeba vůbec jsem nevěděla, o čem mluvím, že jo, arabsky. Takže to je jako vyšinutý, no. To bylo, já jsem to vůbec nechápala, proč tam jako musím bejt, učila jsem se psát arabsky, číst arabsky, jako, teď jsme četli v Koránu jako něco a já jsem vůbec nevěděla, ale co dělám, o čem mluvím, takže pak jsem se tátovi na to vypito. A to se čte zprava doleva? Mm. OK. A ty jsi chodila teda od pondělí do pátku normálně do školy? Jo, a tohle byl jako kroužek. Ale každou sobotu a neděli? Jo, no. Měla jsi tam nějaký kámoše? Ne, já jsem si chtěla jít hrozně domů prostě, jako byl víkend a já jsem byla zavřená někde v nějakým mešitě, jako. Ne, to já jsem vůbec jako neměla na tohle pomyšlení, že jo. Takže já jsem pak jako začala tátovi tyhle věci sabotovat hodně, já jsem na truc nosila prostě z knihovny třeba židovský knížky, že si půjčovala, protože jsem nevěděla, jak jako ho nasrat jinak, tak jsem dělala takovéhle věci, ale pak vlastně jsem si je i začala číst a zjistila jsem, že ty jako židovský povídky jsou hrozně dobrý, jako zajímavý a ten Rabbi Lev a všechno, super, no, super to bylo. No tak táta pak rezignoval, on věděl, že se mnou moc nezmůže. My jsme dost jako bohužel podobný. Tvrdohlavý. Tvrdohlavý, horkokrevný a když podle něj je tady taková jako kopie malá, která se proti němu postaví, tak bohužel jako s tím taky nic nemohl udělat. No. A v kolika to bylo, kdy přišel nějaký radikální řez? Jako, když jako prostě... ode mě? Hmm? No vlastně celkem jako brzy, já si myslím, že kolem třeba 14. Jo. Arabsky teda neumíš? Ne, bohužel. Asi se už ani učit nebudeš, předpokládám. No, tak já si furt říkám, že se něco budu učit a většinou jako k ničemu nedojde. Už jsem se chtěla učit španělsky, italsky, francouzštinu, kterou jsem měla 6 let na Gimplu, tak už si taky podle mě nepamatuju vůbec nic. A tu arabštinu mám furt jako na to-do listu. Jo, že by to někdy bylo jako někdy, dobrý. Někdy, jako tak víš co, ještě máme spoustu času. Jo. Jak se ti daří dealovat s těma špatnýma věcma, nebo jako každému se dějou. Jak se ti daří jako... dealovat? Jak se ti daří dealovat? Se špatnýma věcma, ne, které se prostě jakoby dějou, nebo co ti pomáhá jakoby bojovat s tím špatným, co se prostě jako jakoby děje? Ale nevím, asi nějaká jako víra v nějaký konečný smysl prostě, no. Že to jednou pochopíš? Že jednou pochopím, proč se to děje, no. A
jako nejvíc mi pomáhá asi jít někam jako hodně hluboko do sebe a uvědomit si, že špatné věci se prostě dějou a nemusí to mít jako reální vysvětlení a že svět není úplně spravedlivý, to jsem musela pochopit. To jsem měla takový iluze dřív, byla jsem možná asi trochu naivní. A tak jako v prvotním šoku si vždycky říkáš, proč se tohle děje zrovna tobě a proč. A furt jsem si tak říkala, jestli to je nějaký karmický postup, nějaká odplata, něco, prostě jestli jsem něco udělala v životě, jestli se stalo něco, prostě za co bych měla pikat, nebo co, proč se to děje. Ale na základě toho, co se stalo vlastně, jsem já se spojila jako s tisíce lidma vlastně, s tisíce hlavně ženama, kterým se stalo to samé a začala jsem s nima mluvit a zjistila jsem, že teď teda se bavím jako přímo o téhle jedné konkrétní situaci, ale že se to děje dvakrát do měsíce, jako v každý té porodnici třeba a že to bohužel je prostě naprosto nečekaný, že to se může stát každému akorát a jsem o tom třeba vůbec jako nevěděla. Víš, a přijde mi hrozně jako důležitý, aby se to k těm ženským dostalo, aby s tím třeba aspoň nějakým malinkým procentem jako byli na to připravení, že tahle situace může nastat, protože mě to třeba překvapilo jako velmi. Jsem vůbec nečekala, že by se něco takového jako mohlo stát. Ale to jsem teda odbočila úplně. A jak se ti daří dealovat? Hele, no dobrý, no tak při tom divadle si musíš něčím vydělávat. Teď jsme to řešili. No jo, no. Do dabinku nás nevolají. Jak se stravuješ, co jíš? Je něco, co nejíš? No, ale teď jsem měsíc zkoušela nejíst maso. A jak to dopadlo? No měsíc jsem nejedla maso. Takže už ho zase jíš? Jo, teď jsem si zase dala, ale asi jakoby mě je vlastně sympatický princip toho, že budeš jíst maso prostě jednou týdně třeba. Uh-huh. To, co bylo dřív naprosto běžný a bylo prostě maso v neděli třeba, nebo vlastně je o tom víkendu jenom, tak mi to dává smysl a myslím, že tak jako taky nemusíme žrát to maso každý den a je to jako fajn. Jinak se snažím jíst jako, já jsem neřešila jsem to dlouho a teď se snažím mít nějaký jako lepší životní teda jako směr, nabrat nějaký lepší životní směr. A začala jsem si trochu hlídat jako co jim a začala jsem vařit zase doma, protože jsem na to neměla čas, ale zjistila jsem, že vlastně jako v tom obrovském množství té práce a že teď prostě je to zkoušení, natáčení, přijedu domů, většinou přijedeme domů jako večer, máme hodinu a jdeme si lehnout a tak si něco objednáš třeba? Ne, právě, že jsem zjistila, že tohle jakoby je pro mě strašně dobrá forma relaxu, když si jdu uvařit něco. Mm-hmm. Já u toho vypnu hlavu a hrozně mě baví vařit, mě baví fakt strašně vařit, jako, ale nikdy nevařím podle receptu, vždycky si jako vymýšlím sama. Okay. Kombinu chutě, teď jsem dělala třeba batátovo-bramborový pyré a jsem říkala, na co já mám chuť? A dala jsem tam limetku a dala jsem tam chili a furt jsem si říkala, tomu něco chybí. A našla jsem 85% hořkou čokoládu. Okay. A dala jsem tam trošinku hořký čokolády, tyhle, to bylo tak dobrý. Super. Fakt to bylo dobrý. Yes. Takže já jakoby teďkon se snažím dost relaxovat tímhle způsobem, že si vymýšlím recepty, vařím si doma. Není na to moc prostor a není na to moc jako čas, ale zjistila jsem, že i takhle večer jako líp než si objednat mekáč nebo KFko, prostě tak něco uvařím, ještě si u toho odpočinu a mám vlastně radost z toho, že vím, co jim, co do toho dávám a že nejím sračky úplně. No, jsme jako jeden čas si objednávali hodně. Rychlý občerstvení, jo? No, jako a nejenom, jako, ale prostě si furt objednáváš nějaký věci jako z restaurací, většinou to už není teplý jídlo, že jo, ale jsou to takový ty jako zaplácávačky, jako máš pizzu, jako těstoviny, prostě někde nějaký a nikdy nevíš, co v tom je, většinou
jsme jedli večer hlavně, že jo, protože jindy jsme doma ani nebyli, tak večer si chceš udělat aspoň hodinu pohodu a objednáš si jídlo, najíš se před spaním a jdeš spát, jako to taky není úplně ideální. No, tak jsem začala jako na to víc myslet a přemýšlet i nad tím, co jim. Začala jsem nám dělat svačiny třeba. Nekecej. Dělám nám i sváči občas, i na natáčení a tak. A dostala jsem od Martinovo bráchy smoothie maker. Mm-hmm. Z Lidlu. Dobrý. A, takže dělám smutíčka i občas, no, teďkon. Jo. No a máš jako nějaké rituály, že třeba ráno máš jako, nevím, někdo jí vločky prostě, nebo někdo si dělá vajíčka? Ne, prostě já nemám moc ráda sladký snídaně, takže, takže jakoby já si potřebuju dát vždycky něco slaného, ale my to máme s Martinem trochu jako divně nastavený, on je zvyklý vždycky hned po probuzení jít jíst, a já po probuzení nemůžu jíst prostě ještě nějakou dobu, takže já většinou, když jedu do divadla, tak si dávám až v divadle něco k jídlu. Jo. Takže jakoby tím mám já vyřešenou snídaní teďkon, protože nejsem doma. No a jak dlouho ti trvá vlastně ten čas od toho, co vstaneš, po to, co odejdeš z domu? No tak Martin potřebuje mít hodinu a mně stačí takových 15 minut, já se většinou obleču, vyčistím si zuby a jdu prostě. Já nejsem úplně, já jsem hodně jako spící po ránu, hodně. Jo. A já nepotřebuju mít úplně tolik času jako předtím, než vyjdu. Takže jdeš na poslední chvíli. Jo, to ten Martin třeba jo, jako ten, on fakt potřebuje prostě minimálně hodinu na všechno, jinak se nevypraví, jako. No já mám třeba hodinu a půl, no, to já jako nemám, ale jako je pravda, že tak když nejsem úplně po nočkách, což jsem teď byla prostě několik dní po sobě a byla jsem úplně v háji, takže jsem se snažila spát co nejdýl, ale že jsme si prostě zvykli už normálně vstávat spolu jako tu hodinu dopředu úplně jako v klidu, tak když máme zkoušku od 10, tak většinou vstávám v 8:30 a už jako mi to stačí vlastně, když spím normálně, ale teď se snažím nabírat co nejvíc minut před tím, než někam jdu. Jo. Já jsem za poslední 3 dny spala tak 6 hodin, jako, takže. Cvičíš? Hlídáš si kalorie? S vínem. Bo jak to děláš? Ne, necvičím. Že se jako udržuješ pořád, jako. Já se ani tolik neudržuju. Já jsem přibrala celkem. Není to vidět? Jo, přijde ti. Přijde mi. Jako už to není, co to bývalo. Mohlo by to být lepší samozřejmě. Ale už je po svatbě. Ne, ale jako tak já jsem, tak dřív jsem, že jo, tancovala, dřív jsem dělala jako různé věci. Hýbala jsem se prostě. A ono i v tom divadle se hýbejš samozřejmě, tak jako tak furt běháme po jevišti, furt běháme nahoru a dolů ze schodu a po schodech jako. A furt se nějakým způsobem hýbeš, jako my chodíme pěšky, že jo. Třeba z Národky každý den jako. Ale jako cvičit jsem byla naposled, no půl roku minimálně to bude podle mě už. Jo. No, vlastně jako asi před tím natáčením jsem chodila jako s kamarádama ještě takhle jako do takový posilovny, která je ve sklepě na Barandově. Okay. Ale takové je to tam fajn, jsou tam prostě jenom stroje, když s partou kámošů a cvičíte hodinu a tak jsme si udělali takový rituál, že jsme chodili obden, úterý, čtvrtek, neděle, nebo tak nějak to bylo. A no, nám to nevydrželo moc dlouho skrze práci, protože jsme prostě stabilně nemůžeme v ten a v ten čas, v ten a v ten den samozřejmě někam chodit, že jo. Proto já jsem se nadchla teďkon a říkala jsem si, já bych chtěla chodit na keramiku. Já když jsem byla malá, jsem chodila na keramiku. A já maluju, že jo, a to. A říkala jsem si, ty vole, to je keramika, ta by mě tak bavila, tak jsem hledala kroužek keramiky pro dospělí. A našla jsem ho. Jenže já prostě fakt nemůžu chodit jeden den v týdnu od 7 na keramiku, jako. To mě hrozně štve, že nemůžu chodit na kroužky. Ale, to blbý, no. No, ale teď nějak jako hrozně inklinuju k tomu, že bych chtěla chodit na nějaký kroužek. By mě to bavilo prostě. Jakože by ses to potřebovala jako předtím naučit. No ne, tak jako kruh by ses mohla pořídit domů, ne? Jako hrčířský nebo. Potřeba bych se to naučit, že jo? No, to neumím. Okay. Já jsem dělala popelník jako malá a želvu a takovýho ježka, co měl takový ty díry na zapichování propisek. To mám ještě doma. Chceš? Super. No, tak třeba na Vánoce. Ty už se blíží. Jo, Pepo. Yes. Jsi říkala, že vaříš ráda. Viděl jsem i, že na Instagramu si dávala nějaký trik tip na nějaký bezlaktózový, bezlepkový koláč. To byl jako pilot? Nebo
Jakože video, které se prostě... A to bylo jedno, ne? Nebo víc toho nemáš? Asi ne, no. Já si vždycky dělat? Pro něco natchnu a pak jako zapomenu, že to dělám, no. Asi jako... Já občas dávám třeba do storyček, dávám nějaký recepty, nebo mi píšou jako... ženský, když takhle něco dám, jako jestli bych jim dala ten recept, tak to píšu buď jim třeba do directu, nebo to napíšu jako obecně. Ale nějak jsem na to zapomněla, no. Protože třeba s těma syrskýma jídlama si říkám, jako, že by to bylo vlastně hodně zajímavý. Vidíš, to je dobrý nápad. Díky. Dobře ty. Přijďte do PH Plus Show. Zjistíte, co se svým životem. Kam si ráda zajdeš, nebo kam chodíte třeba na oběd, na večeři? Máte jako nějaký oblíbený takhle... Kafe Platýs, to vlastní Martinova maminka, že jo? Tak to je na Národce v pasáži v Platýzu. Tak tam to mají, doporučuju, tam je to super. No a jinak my jako na večeře moc nechodíme. My nejsme úplně jako, jsme takový knedlíci teď, když jsme doma. Jo. Se snažíme být doma, protože nejsme doma skoro vůbec, takže když máme ten čas, tak většinou, tak si to užíváte. Většinou jsme spolu doma. No. Hmm. Ty jsi říkala i už, že jsi tančila jsi na profesionální úrovni nějakou dobu. Dělala jsi taky instruktorku tanečních kurzů pro dospělé. Asistentku. Asistentku i během studií. Tančíš ještě? Věnuješ se tomu nějak? Ne, vůbec. Vůbec? Mm-mm. Jakože nemáš na to čas nebo ani chuť? A chuť by i byla, ale nemám na to čas. Jako vůbec na to nemám čas a taky jako většinou k tomu potřebuješ tanečního partnera ještě. Tak to máš, ne? No a tak jako nevím, jestli by úplně jako Martin chtěl chodit pravidelně se mnou třeba na nějaký jako... kurzy do tanečních, protože jsou i kurzy pro dospělí, že jo, jsou docela zábavný. Já jsem tím, že jsem tam jako pracovala, asistovala to, tak by mě to třeba i jako bavilo, ale a vím, že bych ho aspoň naučila ty základy, ale nevím, jestli se k tomu někdy dokopem. Já, když jsme zkoušeli Mariu de Buenos Aires, tak jsem měla možnost se učit vlastně s Argentincem a s Patricí, jeho manželkou, a z Karlových Varů, ale taky, že s ním v Argentině, nebo na střídačku, tak žiju tady a tam. A jsou to instruktoři tanga argentinského. Argentinský tango je úplně něco jiného než normální tango, který já jsem znala. A vlastně mi bylo na škodu, že jsem znala to normální tango, protože tohle bylo úplně, jako úplně o něčem jiným. Ale vlastně mě to strašně, strašně nadchlo, strašně mě to bavilo. A bylo to, já nevím, kolik jsme měli, 2 měsíce třeba jako intenzivního trénování tohohle argentinského tanga. A potom jsem se domluvila právě jako s Martinem, že bychom začali chodit spolu třeba na kurzy toho argentinského tanga. Tak to nás jako, to tam visí někde a mohlo by to ještě klapnout, protože to jsem chtěla právě k té Pátě a k Javierovi. Hmm. Takže jsi vlastně jako tady tyhle ty dovednosti uplatnila i v herecké kariéře? No... Asi jo. Kdyby přišla nabídka ze Stardance, ve které bys teda měla asi velkou výhodu, šla bys? Ty jo, mega. Jo? Jo, hrozně by mě to bavilo. No, tak jestli se někdo dívá, kdo to obsazuje, tak příští řada. Yes. Tvojí první velkou rolí na televizních obrazovkách, která tě vlastně jako proslavila, byla postava Jany v seriálu Ulice. Ta nabídka přišla už na škole. Jak dlouho jsi to točila? 3 roky. 3 roky. Potom jsi teda jako nějakým způsobem z toho odešla. Proč jsi vlastně jako... To byla jako na tvůj popud, že jsi chtěla z toho odejít? Ano, chtěla. Protože jednak si myslím, že 3 roky jsou tak akorát na to, aby si využil to hozený laso nebo lano. Říká se hozený laso nebo hozený lano? Spíš lano. Asi, viď? Že taky znělo divně to laso. Hozený lano. Aby si nějak využil to, že ti někdo dal šanci a zároveň se úplně jako nezapikoloval tím způsobem, že tě pak prostě budou všichni vnímat jenom jako tu postavu z toho seriálu. Toho jsem nechtěla jako... Nechtěla jsem tohle docílit prostě. Chtěla jsem se tomuhle vyhnout a myslím si, že ty 3 roky byly tak jako hraniční pro to, abych z toho ještě odešla a nebyla pro celý svět jenom Jana Rytířová prostě.
Nechtěla jsem být, a už jsem tím byla konfrontovaná, že mě oslovovali lidi na ulici tím jménem prostě. A... Jako na ulici, jako venku, ne na ulici? Jako ne na ulici v seriálu, ale na ulici venku, no. Jasně. Že mě oslovovali tím jménem, nebo mi vyčítali prostě věci, které jsem v tom seriálu udělala, jako a přikrala jsem si ty bláho, ale víte, že to jako hrajeme, nebo a zjistila jsem, že jako spousta lidí, kteří nedokážou si odpárat prostě tu postavu od té reality prostě, a že oni nevidí herce a postavu, oni tě mají prostě takhle cucklýho jako dohromady. Říkala jsem si, to není možný, to ne? Šílený, to není možný. No jo, jo, je to šílený, ale tak jako dějou se jako různý věci. Jako už se několikrát stalo, že za to, co někdo udělal v seriálu, dostal jako v reálném životě nakládačku od někoho, že jo. Nebo že... Jseš svině. Kolegovi jako nechtěla prodavačka prodat nákup prostě, protože udělal něco špatného v seriálu, jako, no. No, tak jsem, já jsem byla strašně vděčná za tu příležitost, kterou jsem tam dostala, to samozřejmě jo, a bylo to super a ty zkušenosti byly hrozně cenné a vážím si toho doteď a rozhodně bych to jako nehanila. Jenom jsem prostě chtěla dělat i jiný věci prostě, no. Já jsem... vlastně od té doby točila, až teď točím jako... No, byla jsem mezi tím ještě těhotná, ale točila jsem až teď od toho od dubna, nebo kdy jsme začali točit, no. Takže jsem od té doby vlastně nic netočila. Hmm. Vím, že se tam nějak řešil původ té postavy, té Jany. Mm-hmm. Oni scénáristi napsali jako cikánku. Mm-hmm. Jo, ona původně měla být jako napůl Arabka právě, no. Jako aby využili teda to, že jsem napůl Arabka. A nakonec, protože v ulici vždycky jako řeší nějaký jako sociální téma třeba. A každý jako, já nevím, čtvrt rok nebo něco je věnovaný nějakému tématu, jako ať už je to, já nevím, šikana nějaká, kyberšikana třeba, bulimie, cokoliv, jako vždycky se tam něco řeší. Tak tohle mělo být vlastně nějakým způsobem i jako romská menšina vnímání prostě a blablabla. A no, byla napsaná jako cikánka, s čímž jsem neměla absolutně žádný problém, jako, ale byla trošku švihlá, no, ta holka. Byla trochu ufňukaná a to mě jako vlastně bavilo hrát, ale v něčem jsem si říkala, jak to může furt takhle jako bejt. Nemělo to úplně jako správný vývoj, no, si myslím. Jo, tak ty na první pohled vypadáš exoticky. Zažila jsi někdy v životě kvůli tomu nějaké nepříjemnosti? Jako třeba v dětství, že na tebe někdo byl jako zlej, nebo? Jo, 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 zažila, no. Tak jednak si mysleli hlavně, nebo když jsem byla malá, tak mi nadávali lidi kvůli tomu, že jsem cikánka. Mm-hmm. Jako nikdo neřešil, jestli můj táta je Arab nebo není Arab, prostě vypadám jak černá, tak jsem prostě cikánka, nazdar. No a řešila jsem to hodně, jako asi pamatuju doteď situaci, kdy jsem třeba si nesla jídlo v jídelně, a to jsem byla v první třídě, a nechtěli se mnou kvůli tomu sedět děcka, prostě u stolu, takže jsem seděla sama u stolu s tím jídlem a brečela jsem a říkala jsem si furt dokola, proč můj táta musí být takhle černý? Proč můj táta musí být Arab prostě? To je strašný. No, jako děti jsou krutý, no. Děti jsou zlý? Na to se tě ptá hodně podporovatelů, je nějaká šance, že se do toho seriálu ještě vrátíš? Zatím to nemám v plánu, ale nemůžu jako vědět, co... Nemůžeš někdy potvrdit, přijde, nemůžeš vyvrátit. Co někdy přijde, jako zatím to určitě nemám v plánu. Tak. Jo. Vy jste se s tvým mužem Martinem potkali v divadle při zkoušení obchodního cestujícího. Byl to takový ten wow efekt, jakože si ho viděla a řekla jsi, jako, že jsi měl nějaký pocit. Jako to je on? Ne. Ne? Ne, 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 vůbec. Tak my jsme spolu byli jako kamarádi a dobří kamarádi, jako... Nám vlastně to kamarádství se nějakým způsobem vyvíjelo, ale ta jiskra přeskočila až vlastně při zkoušení Vojny a míru. Mm-hmm. Což bylo o, nevím, rok později. Jako
Dlouho potom. My jsme oba dva byli zadaní, my jsme oba měli partnery. Jo, tohle vlastně. No, my jsme oba měli partnery, ale jako stejně nějak jako to, jako při zkoušení smrti obchodního cestujícího jsme prostě byli kamarádi. A dobří kamarádi, Martin měl vždycky jako výborný smysl pro humor, takže tam jsme si jako notovali. No, ale ta jiskra přeskočila až mnohem později. Hmm. Jak dlouho jste spolu? Přes 3 roky. Jo. Jak vlastně probíhalo to přijetí do rodiny? Jak tě přijeli? Já myslím, že skvěle. Hmm. Tak já jsem Mirka už znala, že jo, vlastně ze stejné chvíle, co jsem znala jako Martina, tak při zkoušení smrti obchodního cestujícího. A Martinova maminka je jako úžasná, hrozně milá ženská, takže tam to taky jako bylo, hned myslím, že jsem jim byla sympatická. A zároveň si pamatuju jako jeden z prvních večerů, kdy jsem u nich byla a kdy mi Mirek řekl, že na mě kouká Martin stejně jako on, kdy si koukával na Zuzanu a věděl, že je to ta pravá. Tak to bylo takový jako hezký a to ještě vůbec netušil, že bychom se třeba jednou vzali nebo tak. A šli jste teda na večeři k ním a tam proběhlo seznámení. Čeče, já si vůbec nepamatuju, kde jsme se poprvé viděli. Podle mě v divadle. Podle mě jsme se viděli na nějaký premiéře v divadle prostě poprvé, až pak teda jsem samozřejmě byla u nich. No. Nevím, si spíš na obědě, než na večeři. Jo. No a jak Martina vzala tvoje rodina? Hele, no tak já jsem za celý život jsem mýmu tátovi samozřejmě nepředstavila ani jednoho chlapa, kterýho jsem v životě měla. Jako. A řekla jsem si, že mu vlastně představím až toho, koho si budu chtít vzít. A to se taky jako stalo, no. Tátovi jsem prostě v určitou chvíli řekla, a to jsem se celý život toho okamžiku jako hodně bála, tak jsem v určitou chvíli řekla, že je tady někdo, prostě, kdo je v mém životě a že už jsem asi dost stará na to, abych jako tohle zažila a on s tím byl v pohodě, překvapivě úplně v pohodě, protože co si budem povídat, pro ně už jsem byla celkem stará, takže... Aby to vůbec ještě provedlo jako někde. Bylo, no? Bylo fajn, jako, že už jsem teda zadaná a teda nevzala jsem žádný jeho návrhy mých bratranců nebo tak jako na sňatek, ale to... To bylo, jo? Přijel, no. Přijel bratranec tady, co žije v Německu a nevím, jestli má lékárnu nebo co, tak... Jako počkej, mladý jako bratranec. Mladý týpek, no, jako bratranec přes koleno, nevím, oni jsou všichni bratranci a sestřenice, jako tam je to naprosto běžný, že jo. A až pak jsem se zpětně dozvěděla, že jako přijel se na námluvy. Dvořit, na námluvy, jako. No. A jak to probíhalo, jako? Nevím, prostě přijel nějaký chlap, jako, a tam mě pozval k ním, tak jsem si s ním, jako, že je to můj příbuzný, ale tak jsem si s ním chvilku povídala, ale tak jako, já říkala jsem si, co po mě kdo chce, jako, a šla jsem zase pryč a pak jsem se dozvěděla, jako, že přijel se podívat na mě, víš co. Jsem říkala, no to snad ne. No a tak táta byl rád, že jako už jsem si vlastně asi našla někoho a teda Martina přijel úplně skvěle. Vlastně teď, když si voláme, tak se prvně ptá na Martina. A pak až na tebe, no? A pak až na mě. Já to si samozřejmě dělám srandu, ale jako má ho strašně rád. Má ho strašně rád. A mamka ho má taky hrozně ráda. Takže tam to všechno jako klaplo. Myslím, že rodiny máme jako úžasný, oba dva. Teď už jsme jedna velká rodina. Jsem za to vděčná. No. Jak probíhalo to zasnoubení? Bylo to v New Yorku, to jako asi není úplně tajemství. Ty jsi něco tušila? Ne, netušila jsem nic, ale chvilku předtím, když mě Martin požádal o ruku, jsme byli ten den jsme byli na představení na Broadway. Na čem jste byli? Music Man se to jmenovalo, okay. S Hugh Jackmanem. A přišli jsme z toho Music Mana, šli jsme na hotel, a potřebovali jsme se jenom převlít, že půjdeme na večeři. A šli jsme na večeři, nevím kolik, tam máš těch x desítek bloků, že jo, někam dopryč. My jsme tam každý den nachodili třeba jako 20 kilometrů, tak jsme říkali, no to, já jsem měla podpatky, že se musíme převlít a přezout hlavně, aby jsme tam došli. A Martin, já nevím, jestli mu volal táta, nebo on volal tátovi, jako s tím, že už máme potom představení a informovali jsme, jaký to bylo, že jo. A on měl normálně nahlasitý odposlech ten telefon
A Mirek tehdy byl na operaci s tou kyčlí a byl pod nějakýma sedativama už nějak. A až zpětně jsem pochopila teda, o co šlo, ale furt říkal, tak co, už to proběhlo. A furt, že mluví ty vole, co mu je jako, a on furt, no teď jsme prostě na pokoji, teď tady jsme potom, tati, a on jak byl pod práškama, jak to bylo hrozně vtipný, no. A já jsem furt, říkala, co mu je, ty vole, co to je, protože je tak divný. Jsem pak říkala Martinovi, jestli mu něco jako není. A to už mi začalo být ale něco trochu jako divný, já jsem říkala, nevím. No a pak jsme šli jako odtamtaď z hotelu na Times Square a šli jsme se, protože to byl poslední večer, šli jsme se naposledy rozloučit z Times Square a došli jsme k těm schodům, jsou takový schody na Times Square a oni je tehdy, já nevím, jestli opravovali nebo prostě byli zavřený a nikdo tam nebyl. A ocitli jsme se na Times Square před těma schodama úplně sami, protože pak se mě někdo ptal v rozhovoru, jako jestli tam byli okolo lidi, co nám tleskali nebo tak, tam nebyl nikdo, si nás nikdo nevšímal, jako já jsem si nevšímala nikoho. No a ještě vlastně, než stihl Martin pokleknout, tak už jsem mu řekla ano. Tak to bylo takový jako vtipný a dojemný a nejvtipnější na tom teda bylo, že jsme se začali jako pusinkovat, šťastní oba dva. A já říkám, je, co to tam máš, broučku? A on mě, že já tady mám prostě, ne, že rtěnku, že tam má asi. Já říkám, já jsem ale neměla rtěnku žádnou, jemu začala tát krev z nosu. Jak byl nervózní, takže jsme byli celý od krve. A to hezky. Stvrdili jsme to. Ale ty jsi někde říkala, že jste oba žárliví. Jak se to vyvíjí s časem? Martin už žárlivý není. Já jsem víc žárlivá, no. Já jsem víc žárlivá, ale snažím se nějak jako být racionální v tom, no, jako důvěru vůči tomu chlapovi, vzala jsem si ho, vím, že on má důvěru jako vůči mně, to si myslím, že je nejdůležitější. No. Svatba byla v červenci, kde to bylo? Na Živili. Kousek od Votic, takový krásný místo, který mají dva skvělí lidi, udělali si dva skvělí lidi mladí, který mají děťátko a měli v hlavě nějaký jako koncept zážitkového ubytování a udělali vlastně místo se čtyřma chatičkama podle čtyř živlů. Je tam země, voda, vzduch a oheň a každá ta chatička je o něčím jiným. Voda, to je prostě pontom prostřed rybníka, houseboat takovej. A tam jste jakoby spali, tam, že jo? Tam jsme měli svatební apartmán. Tam jsme dojeli na lodičce potom. Ve svatebních šatech jsem jela na lodičce do svatebního apartmánu. Akorát jak samozřejmě jsme popíjeli trochu a ráno, když jsme se vzbudili, tak to nebylo úplně příjemné, protože to dělalo. A my. Ale jo, krásno. A každá ta chatička má saunu a jedna má i výřivku. A mě vlastně hrozně mrzí, že jsme si tam jako to ubytování zase tak neužili, ale to místo bylo prostě nádherný. To je rybník, louka, obora s daňkama, jako lesy všude okolo. My jsme hrozně chtěli mít místo, který není svatební. Tohle nebylo svatební místo. Protože se nám jako příčil ten princip toho, že zaplatíš 160 tisíc, když je to levný, jako za den a půl nebo za dva dny, ale vystřídáš se takhle jako s někým v posteli rovnou skoro. Jako, ne, nevím, nebylo nám to sympatický a věděli jsme, že tohle úplně nejsme my a že vlastně nechceme jako ani jako nic fancy, nic jako načančanýho, že chceme být v přírodě, že chceme opravdu jako mít okolo sebe jako zeleň a chceme být někde sami, odřízlí prostě jako od civilizace. A tohle se nám prostě splnilo, no, ještě tím spíš já jsem na tohle narazila úplně náhodou, protože mě Lukášova manželka, to jsou ti, co mají to ubytování, tak nějak mě oslovili na nějaký svatební veletrh skrze jako Instagram. Já jsem tam došla a tam jsem vlastně, oni tam měli stánek a já jsem tam objevila to místo
A oni to neměli hotový ještě. Oni to ještě jako neměli dostaven vůbec v tu dobu, kdy já jsem si řekla, OK, mně se tohle líbí. A pak jsme tam dojeli v zimě podívat se na to místo a celý bylo rozestavěný. A stejně nám tam bylo tak strašně dobře, i když to bylo ještě úplně jako, to vůbec nevypadalo tak, jako to vypadalo potom, že jo. A tak jsme si řekli, že jo, že tohle je prostě to místo, které chceme. A tak to nějak jako zaklaplo, no. A jsem strašně ráda, protože to pro nás mělo jako úplně jedinečnou atmosféru. A věřím, že to bylo i tím místem. A jako navždycky nám to podle mě jako přirostlo už k srdci a už jsme si hned další den, Martin byl už úplně smutný z toho, že to skončilo, na mě to dopadlo až ten další den potom zase. A tak jsme si říkali, že vezmeme tu hrstku těch našich nejlepších kamarádů a prostě jednou za rok to tam půjdeme oslavit. Tak jo, super. Vy jste měli svatební koordinátorku. Co ona vlastně všechno řešila za vás? No vlastně veškeré řešení s těma klientmi, nebo jako s těma veškerýma složkama, které jsme potřebovali zařídit, že jo, kytky, já nevím, svatební šaty zrovna jsem si zařizovala sama, ale tak jako všechno, co tam máš, prostě catering, která nám zajišťoval Platýs a Martinova maminka. Nakonec to pro nás udělali, oni to jak moc nedělají, ty cateringy, ale udělali to pro nás a za to jsme byli teda taky hrozně vděční. Zároveň jsme chtěli mít vlastně na tom rautu, vždycky odbočuju, viď? Ale chtěli jsme mít na tom rautu nejenom ty české věci, jako klasický, co máš prostě na normálních svatbách, že jo? Ale chtěli jsme tam mít i arabský koutek s arabskýma jídlama, protože jsme to prostě dohromady my. A to si myslím, že se povedlo, to zase táta prostě zařídil jako to arabský jídlo. A no a měli jsme komunikace jako s kapelou, že jo, víš, měli jsme tu kapelu jako balkánskou, to bylo taky skvělý. To bylo super. No, to bylo skvělý. A vlastně jsme jako celou svatbu protancovali jak blázni. Ty jsi řadu věcí na té svatbě měla přes spolupráci na Instagramu. Co to všechno zahrnovalo? Nemusíš říkat úplně značky, ale co vlastně všechno jako jsi měla díky té spolupráci? Mm-hmm. Kytky. Svatební šaty. Mm-hmm. Pak jsme měli třeba fotokoutek od Instaxu, půjčenej, nebo danej. Pak jsem měla různé věci se slevou, třeba jako prosekován a takový, já ještě nevím co, ale dort. Určitě ještě něco, dort jsme dostali, ale to jsme dostali ne za spolupráci, ale prostě od jedné úžasné paní, která nám chtěla udělat radost a udělala nám dort. Když jsi říkala šaty, tak ty jsi měla dvoje. Že jo? Ty často míváš nebo několik modelů jsem viděl od Beaty Rajské. Tohle ale nebyl ten případ. Ne. Od koho byly ty šaty? Já jsem měla půjčený. To byly půjčený šaty? Okay. Salon Le Monica, nebo tak nějak se jmenuje v Hradci Králové. Já jsem měla až do Hradce. Takže si pak musela vrátit zpátky. Musela, no. Kdo tě líčil? Hristýna Georgievská. A nejen tebe, že jo? Nejen mě, no. I maminky. I maminky líčila. Jo. Na Instagramu máte fotky i video ze svatby. Kdo za tím vlastně stojí? To je stejný člověk, kdo to fotil i točil, nebo ne? To ne, asi... fotky dělala Lucka Urbanová, moje dlouholetá kamarádka. Výborná fotografka, výborná. A to video nám dělali úžasný teda dva lidi, který, a to je další věc, na kterou jsem si zrovna teď nevzpomněla, ale za spolupráci vlastně. Kteří nás oslovili, mladý pár, a oba dva prostě točí. A točí právě takhle jako svatby, udělali si na tom firmu. A oslovili nás s tím, že bychom teda za nějakou spolupráci mohli jako, oni by nám mohli natočit ten náš den. A my jsme vlastně nevěděli moc, do čeho jdeme, viděli jsme nějaké jako ukázky těch jejich prací a vypadaly hezky. Ale to, co nám pak odevzdali, úplně předčilo naše očekávání, to fakt byla bomba totální. Jako podchytili tu atmosféru a myslím, že nás, jo. Fakt to bylo skvělý.
toho brečím vždycky, když to vidím. Hmm. Kdy ty fotky dostaneme? Ten zbytek. Já je mám. Já je chci? Já tě pošlu. Jo? Jo. OK. Jak jsi teda říkala, tak catering dělal Café Platýs. Hmm. Super svíčková. Celkově to bylo jako velmi dobře zvládnuté, i když teda si říkala, že catering jako často nedělají. Ano. Jak to bylo? Oni jako zavřeli celou restauraci na ten den? Ne. Nebo to normálně simultálně jako fungovalo? My jsme prostě měli jako nějaký lidi z Platýzu prostě byli u nás. Nějakou divizi jako. Jasně. Takovou odnož, odnož platýzáckou. A no, měli jsme tam kuchaře, že jo, nevím, 4-5 šíšníků. Petra, to je provozní Café Platýz, náš kamarád, který to tam celý vlastně organizoval a celý nám to zorganizoval, jako on byl taky úžasný. Jsme měli fakt štěstí, jako jednak jsme měli koordinátorku, pak jsme měli maminky a pak taky toho Petra, jako skrze catering, protože já teda nejsem úplně jako prožívací typ, jsem zjistila jako svatební, co jsem viděla jako u kamarádek, u holek okolo mě, jak z toho vždycky plašili, tak to já jsem teda opravdu neměla, jako až do té svatby, ani v ten den té svatby, jako jsem se s tím úplně nelámala hlavu, že by něco jako nevyšlo podle plánu nebo tak. A tak jsem jako netlačila na to, že bych něco musela někde mít prostě, nebo byla vynervovaná z toho. To bylo celkem jako jedno, já jsem si chtěla užít jako hezký den a nechtěla jsem, aby jsme jako za to vyplázli strašně moc peněz. A protože jako mám kamarády nebo i příbuzný, který za to dali třeba 500 000 za ten jeden den. A řekla jsem už na začátku, Martin třeba chtěl totiž, když jsme se o tom začali bavit na začátku, chtěl velkou svatbu. A já jsem vlastně chtěla jako co nejmenší svatbu. Z toho důvodu i, že po tom covidu je samozřejmě všechno, co spojíš se svatebním pojmem, ty vole, 3x, 4x dražší, no jistě. A to mi přijde úplně absurdní, jako kamarádka mi vyprávěla, že si udělala jako svatební, ne raut, ale prostě měli nějaký jako ten, tu svatební hostinu, svatební akci někde, nějaký restauraci, prostě neřekla, že je to svatba. Zarezervovala si tam 40 míst a platila, já nevím, 30 000. Pak byli nasraný, když tam přišla, že jo, nevěsta prostě v šatech a říkali, že to, ale jako, jestli je to svatba, takže to stojí třeba 80 000. Ale přitom to obsahuje úplně to samé, jako kdyby to byl prostě firemní večírek, víš co? Absurdní. Absurdní, úplně absurdní. Hmm. Jak jste to měli pořešené s bulvárem, aby tam nahoru nepřišli nějací jako paparazzi? Spolíhali jste na to, že... Že to nikdo neřekne, no. My jsme nejdřív měli svatební web, kde bylo to místo napsané a pak... prozíravá naše koordinátorka, to tam teď smazala, aby se k tomu nedalo jako dostat odnikať. A vlastně takže všichni měli pozvaní jako ve svatebním oznámení akorát. Jo, no. Takže to nikdo neprokecnul. Ne. Tak to jste si asi pozvali správný lidi. Termín i místo teda byly utajované, to je jasný. Ty jsi řekla, že by no, si... utajované, to taky jako, pak všichni psali jako články, že tajná svatba něco. To mi taky přišlo úplně absurdní, jako komu budeš psát, že máš tady a tady svatbu, jako kdo to bude říkat? Komu? Někdo to tak dělá. Fakt. A na schvál si tam pozve jako bulvár, že jo? Aby... Já nevím, mně to přišlo úplně jako, že no je to je přece normální, ne? Že někdo... si lidi prostě jako vezmou a nebudou to říkat někomu jako halo, bereme se tehdy jenom... a tehdy a tady, jo? Jako, a jste pozvaní k obědu. No, tak přece jako, no. Bizár. Bizár, no. No ty si říkala, že byste jako po svatbě chtěli navštívit Sýrii. Bude to? Jo, my jsme se dohodli s tátou, že příští rok bychom chtěli jet. Tak teď my jsme nemohli, protože taťka se teď bude vracet hlavně příští týden nějak. A segra tam chtěla jet vlastně jako minulý týden a to jsme chtěli jet s ní původně, ale nemůžeme kvůli natáčení teďkon. Ale příští rok jsme říkali, že si prostě vyblokujeme čas a pojedeme tam na dovču. Nice. Nice. Vy jste, jak bývá zvykem, byli na svatební cestě. To byla Sardinie, že jo? Mal spíš sardiny. Bylo to dobrý? Tak sardiny říkám kvůli tomu, že jsem před 2 dny před odletem dostala nějakou brutální střevní chřipku a já jsem teda zvracela. Jako celou noc jsem dokonce si už dala i deku a polštář k záchodu, protože až tak blbý to bylo, že jsem nemohla ani odejít prostě
do postele. Prozvracela jsem celou noc, ten další den, vlastně bylo den před odletem, ten další den jsme měli odlítat. Tak jsme odletěli, jako křeče v žaludku hrozný na to, ale nějakým způsobem jsem to zvládla. Dojeli jsme tam, zaplatili jsme si polopenzi. Mm-hmm. Jsem si říkala, tak to zkusím přejíst možná, nebo tam ty večerní meníčka normálně, jako tam to nebylo jako formou bufetu, ale normálně menu, jako vybíral si z jídel. Skvělý jídla, že jo, předkrmy a první chod, druhý chod, bla, bla, bla. Jo, tak jsme si dali. Já jsem to jako ku podivu přežila. Celkem nějak jako statečně. No, ale chytil to ode mě i Martin. Takže strávil celou noc na záchodě a tak jsme jako z 10 dní naší dovolený bankový strávili tak 5 dní v okruhu 2 metrů od záchodu, no. Tomu se nedá říct ani faraonova pomsta. Ne. Ale říkala jsem si, že je to vtipně naplánovaný ty a odněkať ze zhora, protože to až jako po svatbě si tak hledáš hezky intenzivní chvilku se záchodem, jako ve dvou. Ne, tak jako, ale jinak to bylo krásný, byla krásná Sardinie. 10 dní teda? Pláže. 10 dní a nádherný pláže. Fakt nádherný panenský pláže. Že takovýhle pláže jsem vlastně jako viděla asi jenom v Karibiku. A to je pod Itálií Sardinie? Pod Itálií, no. Italská, samozřejmě. Hmm? To bene. Yes. Si. No a jaká byla ta vize, jako plácnout se na pláž a odpočinout si? No, hele, moje vize byla taková trochu jako plácnout se na pláž a odpočinout si, ale je pravda, že já to taky úplně, já třeba nejsem typ, který je schopný se jako popalovat nebo ležet někde na sluníčku. Já jsem hrozně vodní. Já jsem furt ve vodě prostě a potápím se nejradši. Mm-hmm. A ráda, hodně, hodně ráda se potápím s bombou. To tady jako nemělo absolutně smysl, protože tam úplně jako ten podmořský svět nebyl tak barevnej a pestrej, ale tak já jsem byla jako ve vodě, Martin je taky hodně takovej, takže jsme byli hodně ve vodě, ale chtěli jsme vlastně jako něco, proto jsme nakonec vybrali tu Sardinii, protože jsme chtěli něco, kde bychom právě měli nějaký kompromis v tom, že můžeš jako bejt ve vodě nebo bejt na pláži, odpočívat, ale zároveň můžeš odejít někam do nějakého města a nějaký památky vidět, nebo tak tam těch památek teda moc nebylo, ale prostě máš nějakou souš, kam můžeš jít jako a já totiž původně jako můj nápad byly Maledivy a furt nám to vyvraceli vlastně tchán z tchýní, že tam obejdeš ten ostrov za hodinu a nic tam není, prostě nemůžeš nikam jít, jsi tam uvězněný jako a musíš ležet prostě a nic nedělat a je pravda, že já to taky úplně nevydržím jako dlouho, jenom ležet a nic nedělat. A no tak jsme kvůli tomu se rozhodli pro tu Sardinii a byli jsme Pule je teda jako, já jsem znala jenom chorvatskou Pulu, mm-hmm. ale Sardinie má taky Pulu, je to takový malinký městečko, podle recenzí. A tam je letiště? Ne, v Cagliari. OK. V Cagliari je letiště. Ale je to také, ani ne hodinka, no půl hodiny podle mě od Cagliari, 40 minut třeba. A podle recenzí všech, co jsem tam jako viděla, že jsem taková, jako, že si vždycky sjíždím jako všechno, nejenom na hotel, ale na ty oblasti, vlastně na okolí a tak. No tak podle toho to vypadalo, že je to takový to idylický jako italský městečko krásný. A pak jsme tam přijeli, jediný jako háček v tom hotelu, protože jsme to brali jako na poslední chvíli, už nic nebylo. A tenhle hotel se mi moc líbil a byl teda jako krásný a personál byl úžasný, všichni tam byli strašně milí a bylo to takový jako malinký, rodinný, tam já nevím, maximálně 50 lidí třeba, takže jako mě to vyhovovalo. Ale jediný háček byl v tom, že cesta na pláž k tomu moři trvala 800 metrů, což jsme si říkali. V pohodě. Tak procházka prostě, projdeme se, jako aspoň budeme se hejbat. 2 kiláky to je dost vlastně na pláž. No, což o to. Ono by to ani jako tolik jako nebylo.
Jenže nám nedošlo, že bude 37 stupňů. A že v 37 stupních, ty moje, chodit si takhle jako skoro 2 kiláky k pláži, není úplně jako ideální věc. Ale nakonec to zase takový problém, nebo jako zvládli jsme to. Ale co mě jako nakonec překvapilo asi nejvíc, bylo to městečko samotný, kvůli kterému jsme to vybrali, protože to bylo jak italský Bochov. To je prostě Bochov vesnice, kde vyrůstala moje babička. Nevyrůstala, žila tam. Žila tam moje babička, odkud pochází moje maminka, prostě kde jsem strávila dětství, prostě vesnice před Karlovejma varama, tak takhle vypadala ta Pula, jak vesnice, prostě s JZD, ale po italsku, jako všude byly slepice, tamhle byla kráva někde, jako a to, a bylo to takový pohovně vlastně, no. Okay. A ale cestovali jste jako? Právě. My jsme nejdřív jsme si říkali, no takže nebudeme muset ani si jako půjčovat auto nebo tak, protože tam budeme mít teda jako možnost chodit do tohohle městečka, pak vedle bylo takový jako starý ruiny vlastně z druhé strany té pláže, tak tam jako, že se může mít podívat na výlet další a to máme 10 dní, tak možná pak pojedeme třeba do toho Cagliari a možná si uděláme výlet někam jako nahoru nebo tak. A no a pak potom, co jsme to viděli, jsme usoudili, že asi bude potřeba, aby jsme si půjčili teda to auto. Tak jsme si ho na ty dny, kdy už jsme byli jako v pořádku střevně a žaludkově, tak jsme si půjčili auto, myslím, že na poslední 4 asi dny. A odjeli jsme na ostrov, který se jmenoval Carlo Forte. Trajektem. Mhm. A no, dojeli jsme do Calasety, to je takový přístavní městečko, měli jsme třeba 2 hodiny jako. Tam jsme zaparkovali auto a nasedli jsme na trajekt a odjeli jsme tam, to taky trvalo třeba 40 minut a odjeli jsme na takový ostrůvek a to bylo teda nádherný. To byl fakt nejkrásnější jako zážitek vlastně, který jsme z té Sardinie měli a tam jsme přijeli a tam najednou byla taková ta jako pravá Itálie, kterou chceš vidět. Víš, takový to atmosférický, co vidíš vždycky všude, ty malinký uličky a prověšený prostě šňůry s prádlem a bylo to super, tam to bylo úžasné. A tam právě mě kolegyně z divadla Peťa Tenorová, tak oni před 3 rokama byli s přítelem, právě cestovali po celý Sardinii a psala mi, že na tom Carlo Forte je úžasná restaurace. Ať si tam dojdeme prostě na večeři. Ale my tím, že jsme byli jako vázaný ještě na ten trajekt, který nás musel dostat zase zpátky do té Calasety, abychom mohli tím autem odjet zase jako zpátky a bylo to ještě třeba 2 hodiny, že jo, jízdy a cesta tam byla serpentína, nic jiného jako. Jak se říká, tyjo, a my tady nemůžeme čekat, poslední trajekt jel třeba v 8 a tam bohužel, nebo jako oni jsou na to zvyklí, tam prostě nemáš jako obědy, že jo, normálně. Tam máš snídaní a pak máš až večeři. Takže všechny ty restaurace otevíraly třeba v 7:30 večer. A my jsme v 8 museli už jako nasednout na trajekt, abychom se vůbec jako mohli dopravit, že jo, do té Calasety, protože pak už nejel. Takže jsme bohužel museli skipnout tuhle tu večeři. A mrzelo nás to a furt mi říkali, ty jo, tak a stejně se chceme někde najíst a chtěli jsme mít aspoň jeden takovej ten jako zážitek, jako fakt real večeři ze Sardinie. Chtěli jsme si to tak jako oškrtnout z toho seznamu, co jsme tam chtěli jako si splnit. A po cestě na tom trajektu já jsem takovej hledač různých jako nejlepších věcí, vždycky památek a jídel a restaurací a blablabla. Tak jsem našla vlastně jednu z restaurací, kterých je vlastně hrozně málo, které jsou 5hvězdičkový na TripAdvisoru a kterých je 1% na celém světě. Mm-hmm. A byla právě kus od té Calasety. Takže jsme tam dojeli na takový úplně odlehlý místo. Tam nebylo nic, tam byly právě taky nějaký krávy a to. A najednou tam byla taková jako poš vlastně restaurace. A my jsme věděli, že to je jako, že jsme si to přečetli, že tam máš jako degustační menu a je to sardský menu, že tam prostě podávají sardský speciality a že zaplatíš, nevím, kolik to bylo euro, no vycházelo to na 1000 za osobu, ale máš tam prostě 4 předkrmy, 2 hlavní jídla, desert, aperitiv, digestiv,
kafe a láhev červeného vína. Tak to zase jde, jako. To bylo skvělý, jako to u nás bys jako v životě podle mě jako nezaplatil, podle mě třeba za pětku by to bylo minimálně u nás. No, každopádně my jsme tam přijeli a byli tam všichni tak jako nastrojený, oblečený, fakt jako fancy. A jsme říkali, ty vole, a nebyl tam žádný turista, tam prostě chodili jenom Italové. A my jsme tam šli, říkáme, že to zkusíme jako na blind takhle, jestli, protože měli rezervace samozřejmě, jestli nás tam jako vůbec pustí. A Martin měl zrovna nějaký kraťasy nebo něco na sobě, já jsem aspoň měla nějaký šaty, takže to bylo jako, no ale všichni tam prostě v kvádru nebo to. Jsme tam přišli jako takový dva troubové a ta paní nám furt říká, ale víte, že máme jenom degustační menu, jako víte, že to stojí jako hodně peněz, že jsme asi vypadali jak dva jako šulinci, co přijeli prostě na výlet. Vandráci. Ano. A my jo, my to víme. No nakonec nás posadili, že nějak přerovnali stoly, posadili nás a to bylo teda úžasný zážitek. Úžasný. Dostali jsme jako nějak pět podle mě předkrmů, ale přijeli jsme, já nevím, v 9 jsme přijeli třeba na jídlo, v 8:30 a mysleli jsme, že třeba kolem jako půlnoci, 12:30 budeme jako zpátky na tom hotelu. My jsme v 12:30 nebo v 1 odjížděli teprve z té restaurace, protože tam ti dávají pauzy mezi těma předkrmama, mezi těma jídlama, že jo, jako ale dobře, protože jinak by si v životě nesnědl takový množství jako jídla. A ovčí maso s jejich nějakýma těstovinama jsme tam měli úplně jako, ale vlastně výtečný věci, třeba sardský jako speciality, co jsou, tak tam je takový sardský jako chleba, to je úplně tenoulinka, taková placička, která se láme jako a je to jenom, ani nevím z čeho je to vlastně dělaný, ale je to jenom slaný a vlastně hrozně jako dobrý a taková zvláštní marmeláda, ty bláho, já nevím, si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, Mirta. Tak Mirta, to jsou plody takový černý, vypadá to jak borůvky, tak z toho měli jako marmelády udělaný a tak. No, geniální to bylo. Kdo řídil? Martin. A k tomu jsem se taky chtěla dostat. Jsem dostala, že jo, lahev červenýho vína. Říkám, no tak to si dám asi jenom já teda jako. Nebo jsme dostali, že jo. A on, no, bych si taky dala jako aspoň skleničku. Říkám, tak se podívej, možná je nějaká tolerance alkoholu v Itálii. No a je, že jo. Půl promila? nevím, kolik to bylo. Myslím, že půl, no. Myslím, že to vycházelo na nějaký dvě skleničky, jako na chlapa, jo. Prostě. Dospělýho. Tak to je super. No, tak to bylo fajn. Fakt, jako, a dokonce jsme si potom ještě odvezli jednu lahev toho červeného sebou na hotel od nich, protože bylo úplně fantastický. Fakt, to bylo jejich víno z jejich vinice, kterou měli za tím barákem a ještě tam hrál nějaký týpek jako živou hudbu. Byl to úžasný. To bylo úžasný. Jo, to byl krásný zážitek. Ten den se strašně povedl. To byl ten výlet na ten ostrov a pak to jídlo a to bylo super úplně. Ty jsi říkala, že trávíte rádi čas v přírodě. Kde jste byli někde naposledy? V Prokopáku před dvouma týdnama asi, kdy jsem se měla pořád potkat ale Praha. S maminkou. Praha, no, Praha. A kde jste byli někde takhle jako? No, teď právě se snažíme dostat na tu Vysočinu. Už asi 4 měsíce prostě nám to nevychází, protože nemáme ani jeden volný víkend. Jako. A buď točíme, nebo jsme v divadle, nebo máme oprašovačky, nebo máme představení a je to trochu jako naprd tohle. A teď to vypadá, že bychom mohli odjet na víkend, no. Ale už jsme strašně dlouho nikde nebyli a už mi to teda hrozně chybí. Já jsem třeba nebyla na Houbách vůbec letos. A to mě úplně jako drásá strašně. Já bych hrozně chtěla jít na Houby nebo sbírat šípky. Já jsem předminulej rok jsme takhle strávili v Bobroví na Vysočině, jsme strávili a nevím, jestli jsme tam byli jenom víkend, nebo to bylo jako delší dobu. Každopádně to, jak jsem ti říkala, že mám ráda jako vaření a vymýšlení si receptů a to, tak si to občas jako kombíme s Martinem a dělala jsem takhle, natrhala jsem si normálně šípky po cestě takhle, když jsme byli s Pejskem, že jo, na procházce, jak jsem si natrhala šípky. A dělala jsem šípkovou omáčku a dělala jsem to celý nice. Jako od začátku, jako čištění šípků, to je teda za trest, to je hrozný, úplně ideálně, abys měl nějaký rukavice nebo něco. No to byl teda voser, ale udělala jsem fantastickou šípkovou omáčku, ale fakt, to se mi povedla. A Martin dělal krokety,
z brambor, ale byla jedna jako druhá, úplně nádherný, výborný, ty jo. A siku. Siku jsme si udělali s tím. Co to je? Jelen sika. Jo, takhle. Jelení masíčko, zvěřinku, nice. Prostě zvěřinku na šípkový omáčce a kroketky domácí. Já moc dobře vím, že přes Martina ses taky dostala k videohrám. Co teď hraješ? Teď nehraju vůbec nic. Tak co jsi hrála naposledy? Naposledy jsem hrála s Martinem Vovko. World of Warcraft. OK. Na počítači? Mhm. Takže vy máte každý svůj počítač a hrajete? Ne. Martin má počítač normálně stolní a má herní notebook, takže když se mnou chce něco hrát jako třeba Vovko na počítači, tak mi vrazí jeho herní notebook a je na počítači vedle a na sluchácích jsme takhle připojení. Já jsem v obejváku a on v ložnici. No. A za co hrajete? Já hraju za mága. Jo, jako a Horda nebo Aliance? No. Aliance. Jo. Ty vole, to je hrozný, že se v tom vyznám už. Takže hraješ za jako člověk, human a mága. Jako, jo, já jsem mage a drenej. Vy taky máte PlayStation. To je strašný, jo. Není to strašný, jako, mně to přijde jako velmi sympatické vlastně. To je PlayStation 5 máte, že jo? A hráli jste, protože ty máš ráda jako Harryho Pottera. Hogwarts Legacy. Jak tě to bavilo? Strašně. Přehrála si to celé? Ne. Já jsem hrála do určitý... Vlastně jsem se nenaučila ještě Avada Kedavra. OK. Ale já jsem pak prostě musela začít pracovat a přestala jsem na to mít čas a pak už jsem se k tomu nechtěla vrátit potom, já nevím, měsíce a půl třeba, co jsem na to nešáhla, protože jsem věděla, že zase budu muset začít nějak si to jako obnovovat a oprášit. Teď asi začnu znova, až budu mít čas jako od začátku, protože to nemá podle mě smysl jako... Je to takhle úplně jako rozfázovaně. No já jsem slyšel, že spoustu lidí to vlastně z nějakého jako důvodu nedohrálo, tak ale u tebe to není, protože by ti to přestalo bavit, ale... Mě to bavilo, ale je pravda, že v těch posledních fázích, co jsem to hrála, už mě to bavilo méně, než co mě to bavilo na začátku. Na začátku furt objevuješ jako ty místa po těch bradavicích, že jo? To je pro mě skvělý, jako... A taky jsem ale hrála, já nevím, za Zmiozel podle mě. A myslím, že taky je fajn jako si dát různý varianty, protože mají ty jejich společenské místnosti taky úplně nádherný, že jo, jako. A ty si to můžeš vybrat, ne? Tam je jako... Můžeš, no. Jo. Můžeš si to vybrat. No, ale jako jinak je to super. Já nevím, já fakt miluju Harryho Pottera, takže všechna tematika jako Harryho Pottera mě fakt baví. A na tohle jsem se strašně těšila, až vyjde, jako. To byla jedna asi nejvíc hra, na kterou jsem se těšila. No. A vy takhle jakože hrajete i něco online s ostatními jako hráči kamarády, jako to Vovko? No, tak hráli jsme občas Hocko. To je co, prosím tě? Heroes of the Storm. OK. A jinak já moc jako nehraju. Takže si dáte jenom sluchátka s mikrofonem a hrajete takhle jako no. Proti sobě? No, spolu většinu. Kolik u toho trávíte času? Já u toho netrávím skoro vůbec nic, jako, ale Martin, když má čas, tak u toho tráví svůj volný čas prostě, no. A ty si doma vaříš a on jako hraje na počítači? No, jako to tak moc nebejvá, většinou trávíme ten čas spolu, já totiž úplně nemám ráda, když se zavře můj manžel k počítači a já budu dělat jako domácí práce, to úplně není jako způsob života pro mě. Tak jsme se dohodli na tom, že když já jsem, já nevím, v divadle na natáčení cokoliv, tak hraje a samozřejmě hraje občas i když jsem doma, ale většinou se snažíme trávit ten čas spolu a občas si s nimi třeba něco zahraju. Dokonalá žena. Ty jsi hodně aktivní na sociálních sítích, vidět si především na Instagramu. Děláš si veškerou zprávu sama, nebo ti s tím někdo pomáhá? Dělám, jsem vidět, nejsem vidět, jsem trochu vidět. Jsi vidět, podle mě. Jestli mi s tím někdo pomáhá? Nebo jestli to děláš všechno sama? Content si dělám celý sama, každopádně spolupráce za mě řeší agentka. Normálně agentku, instagramovou. A jak ta spolupráce probíhá? Jako s tou agentkou? Mm. To... Takže ona komunikuje s klientem
A já pak dělám ten jako výstup finální. A ty to odsouhlasíš, jestli jako, nebo nastavíš nějaké jako požadavky? Ano. Ona to všechno odkomunikuje a řekne mi vlastně, nebo a ona mi jako často i radí s těma věcma samozřejmě, protože je jako v tom mnohem zběhlejší než já. A je v tím jako v tom studovaná a fundovaná a pracuje jakoby v těchto firmách, takže ví, jak se co má okolo toho, takže mi jako v těch věcech radí. A no, o tak jako ona to odkomunikuje a já pak dělám prostě ty samostatné výstupy. Mm. A ona má z toho nějaké procenta z té spolupráce? Mm. Jo. Ano. Těch strategií, jak se starat o ty sociální sítě, je několik. Ty nějakou jako dodržuješ? Jakože kdy postovat, co? Tak jako vím tak jako rámcově, že třeba jako kolem 8-9 večer je nejideálnější třeba věci postovat. Nedodržuju to úplně jako striktně, že bych se řídila tímhle s tím, když prostě chci něco postnout jindy, tak to postnu. A jinak jako, že bych něco jako určitýho dodržovala na tom Instagramu, to taky ne, ale snažím se ty spolupráce, když už je dělám, nedělat jako prostě spolupráce do očí bíjící, ale aby to mělo něco furt společného se mnou a aby to bylo nějakým způsobem blízký těm lidem, no. Hmm. A třeba jako kolik postnout storíček, aby to mělo pořád jako udržovanou jako sledovanost. To jako... já nedělám, bohužel pak nemám udržovanou sledovanost. Jo, prostě to neřešíš. Ne, jako... neřeším. A třeba jako, jak aby vizuálně vypadal jako profil. Taky dřív jsem to třeba řešila, nebo měla jsem takový období, kdy jsem řešila, aby se mi hodilo co jako do v tom feedu, abych měla jako esteticky barvičky hezký jako u sebe a tak dále. Černobílé fotky barevné. No. A to taky jako... myslím, že jsem začala mít takovej spíš jako víc osobní než estetický ten content, no. Že jsou prostě profily, vidíš profily častokrát, které jsou jako krásný vizuálně, který jako dávají smysl pohromadě ty fotky vedle sebe, jsou barevně laděný tak, aby mohly být vedle sebe a to já jako neřeším. Jako měla jsem takovou vlnu kdysi dávno, kdy jsem ještě jako vlastně nejenom na tom Instagramu jako nepracovala, ale zároveň to byl furt můj osobní jako Instagram, nebyl úplně jako veřejný tolik, takže jsem si tam vlastně hrála s nějakýma barvama nebo něčím, ale teď se snažím vlastně jako opravdu ten Instagramový profil ladit do toho, že to je o mým jako víc o mým životě, než o tom, aby to bylo esteticky hezký. Ne? Hmm. Mají ty příspěvky, kde se třeba jako nějak rozepíšeš a jako popisuješ nějakou jako, nevím, životní příběh nebo prostě něco. No. Má to jako větší dosah, než když jenom zazdílíš fotku? Určitě. Myslím si, že jo. Že to je to osobní, co totiž jako těm lidem dáváš. No. Tam dáváš nahlídnout nějakým způsobem jako do svýho nitra nebo do něčeho, čeho můžou být součástí. Když poustneš fotku se smajlíkem, tak to samozřejmě nemá takovou váhu, jako když k tomu napíšeš nějaký jako něco z tebe. Jo. Ty máš modrou fajfku, tedy verifikaci. Jak jsi se k tomu dostala? O to si musela nějak zažádat? No, to zažádáš normálně na Instagramu a doložíš jenom svoji totožnost a oni si tě nějak vyhledají, jako jestli jsi známý, nejsi známý a podle toho tě potvrdí. Ale teď jsem viděla, že si to prý můžeš zaplatit. To je teďka novinka. To je vtipný, ne? Já jsem se na to koukal, myslím, že to stojí 400 nějak zaplatil měsíčně. Zaplatil jsi to? Nezaplatil, nemám. Ty vole, to musíme. No počkej, ale tak ty máš a získala si ji předtím, než ta funkce jakoby byla, no. Takže za to neplatíš. Ne. No a máš to asi teda jakože na furt. Asi, a to jako platí ty lidi jako pravidelně? 400 korun za měsíc. Děláš prdel. Ne, a protože to zavedl Elon Musk, že jo, na X-ku nebo na Twitteru a že máš jako i, nevím, nějakým způsobem, když potřebuješ pomoc s něčím, jako jejich podporu, tak ji jakoby máš přednostně, protože jako pro většinu lidí prostě, já nevím, tak já jsem měl problém, mě se střelili třeba zvuk na videu. No to já vím, když mi to posílal. No, a mě se ani neozvali. Jakože já jsem jim napsal v angličtině prostě jako zprávu, co se přesně stalo. A nikdo nic. Nikdo mi neodpověděl. Hm. Otázka je, jestli kdybych tu fajfku měl jako zaplacenou, tak já si myslím, že by se mi asi jako ozvali, že myslíš? Platíš. Myslím si, že jo. Nevím.
OK, takže za to neplatíš. Ne. OK. Asi by mi bylo jedno, jestli bych měla nebo neměla modrou fajfku, rozhodně by za to teda neodlala platit. V čem máš výhodu to, že ji máš? To já vůbec nevím. Ničem, podle mě. Nikdy se ti to jako... Ne. Jo, že by ne, třeba nemám na tebe pocit, jako... že by to jako mělo nějaký smysl. Ne, prostě máš jenom fajfku a to je celý. Jako nemyslím si, fakt reálně si nemyslím, že to má nějaký jako dosah někam nebo dopad na něco. Ne, nemyslím si, no. Mhm. Ty jsi říkala, že ty spolupráce chceš, aby nějakým způsobem vycházely z tebe. Je nějaká červená čára, přes kterou by si nešla? Něco, co by si prostě jako nepropagovala? Máš to nějak dané? No tak já jako u všech produktů, které jsou mi nabízený, jako v rámci těch spoluprací, tak samozřejmě já se nad tím jako vždycky, já 90% z těch spoluprací nevezmu. Jako já se snažím brát vlastně co nějakým způsobem nejmíň jako těch spoluprací vůči tomu kontentu, který já tam vytvářím. A teď já třeba, když vím, že mám strašně moc práce, že mám natáčení, mám divadlo a nestíhám tvořit prostě nějaký kontent na ten Instagram, na ty sociální sítě, tak mi je samozřejmě blbý jako tam cpát. Ne osobní příspěvky, ale reklama a reklama a reklama, takhle to prostě nefunguje a ty lidi na to samozřejmě nejsou zvědaví, já taky ne. Jako, taky bych nechtěla koukat na takovýhle profil a to si vždycky říkám, jako co mě baví, na co bych chtěla koukat a jako za co bych nikdy nešla je dělat reklamu na něco, s čím já sama nejsem spokojená prostě. No. Já si vybírám věci, které sama používám, se kterýma jsem spokojená a který mi přijdou třeba inspirativní v něčem, nebo jsou důležitý, jako zároveň se snažím teď to jako teprve začnu komunikovat, ale začala jsem spolupracovat, budu ambasadorkou jedné charity, Dítě v srdci. A to jsou vlastně lidi, kteří dělají memory boxy do porodnic pro právě lidi, kteří utrpěli takovouhle ztrátu. A to je třeba jako jedna z věcí, která není vůbec placená, hrazená státem. V těch porodnicích oni to dělají na vlastní náklady. A peníze nemají žádný od státu. Skoro jako, jo, teď dostali nějaký dotace, ale těch peněz je fakt málo a oni ze svýho jako dělají to, že ty dostaneš po takovýhle straně a nutno podotknout, že to je věc, která třeba strašně jako dokáže pomoct. Krabičku s čepičkou, která byla na tom miminku. Máš tam otisk nožičky, ručičky, prostě váhu, dílku toho miminka, máš tam flešku s fotkama toho miminka. A máš tam hračku, kterou měl u sebe prostě a plenečku, do který byl zabalený a jsou to jako pro ty rodiče, myslím, strašně jako důležitý artefakty, které tě pomůžou jako přenést se nějakým způsobem, jako máš furt něco hmotného, něco, k čemu se můžeš vracet. A to je zrovna jako věc, která prostě není teď už teda díky bohu v těch porodnicích jako víceméně ve všech snad bude, ale není to prostě hrazený nikým, že jo. Takže oni to dělají jako z vlastní vůle a tvoří to pár vlastně lidí a všechny vlastně ženský, který tam jsou skoro všechny, mají za sebou to samé, co mám za sebou já. Proto jsem se rozhodla, že ambasadorku budu dělat a že se pokusím třeba i jako pomoct dalším lidem s tímhle. Není to furt jako úplně jako něco, co bych měla samozřejmě jako za sebou nebo uzavřený, protože teď to bude rok, takže je to furt velmi citlivý, proto já musím dávat furt pozor ještě jako i na sebe, než se začnu pouštět do nějaký jako pomoci další a dalším lidem. Protože už se mi to jako párkrát tohle vymstilo, když jsem otevřela na Instagramu jako tu otázku těch policistických vaječníků a všech těch gynekologických jako strastí, že jsem pak byla zahlcená jako příběhama a byla jsem za to strašně ráda, ale ta psychika
tím vlastně jako dost trpí, že furt si přenášíš na sebe nebo natáháváš do sebe jako ještě příběhy dalších a dalších lidí. A myslím si, že jsem jako silný člověk, ale vím, že teď ještě musím být jako opatrná na sebe. No. Prostě, že ještě jsem křehká dost na to, abych nějakým způsobem víc se angažovala v tomhle a víc pomáhala, ale do budoucna tohle je jako jedna z věcí, kterou chci předně dělat. A teď nějak komunikuju ještě s Lunem o upozornění na prevenci rakoviny prsu i děložního čípku a všeho tohle, protože to je podle mě taky jako jedna z věcí, která je velmi důležitá. No. Takže bych ráda jako i do budoucna, i jsem to už dělala, ale do budoucna hlavně bych chtěla ten Instagram jako koncipovat i tím směrem toho nějakého jako pomáhání. No. Kdo jsou tví sledující? Máš přehled o tom? Máš statistiky nějaké? Mám. Ve většině případů jsou to ženy, asi 70% jako žen, 30% mužů. A je to tak jako náš věk do 35 většinou jako ten největší počet těch sledujících. A hodně právě tam mám žen, který utrpěli nějaký jako gynekologický komplikace, utrpěli nějaký ztráty a tak dále. Nabalila jsem na sebe jako velkou komunitu vlastně ženskou, silnou komunitu, a která má za sebou nějaký příběh a já jsem strašně ráda, že tam ty lidi jsou, co třeba jsem jako vnímala u jiných profilů, že jsou tam často jako lidi třeba zlí, jako hejtujou a to já musím zaklepat, že tam mám prostě skvělý, nějak jako skvělý lidi, fakt jako citlivý, upřímný a nepotřebuju, jako samozřejmě se najde jako někdo, ale v těch jako skoro, nevím kolik jich tam mám, 95 tisíc třeba, tak v tom množství těch lidí se najde jeden, dva takovýhle jako debilové, který se potřebují projevit, ale jinak to jsou lidi, který mám pocit, se dokážou podržet navzájem, no. To je skvělý. Vlastně jsem si všiml, že i nějakým způsobem bulvár se k tobě chová jako dost hezky, nebo píšou o tobě hezky. Stalo se ti někdy, že ti někdo poslal jako něco fakt jako nechutného? Nebo jako vlastně, na Instagramu? Nevím, kdekoliv. Dick pic mi přišel párkrát, no. Přišel ti dick pic? No, jo, jo. Což dick pic, kdyby někdo nevěděl, tak je teda pánské přirození vyfocené. Bylo to dobrý aspoň? Ne. Proč to někdo dělá? Nevím, nechápu. To jsem si, ale vidíš, to jsem si říkala, že se musím zeptat ty vole nějakých chlapů, jako, co pak si někdo může myslet, že tohle jako na ženskou zafunguje? Jako, co si ten člověk myslí? Jako, že udělá, ty vole, tak to jo, nebo jako, co? Že bys mu třeba napsal, wow, tak přijď. No. Jako, co to má být? Já to vůbec nechápu, jako. Taky nevím. Vůbec nechápu ten princip, jako, naopak to podle mě nikdo neposílá, přece žádná ženská jako něco, ne? Já nevím, já jsem se nesetkal ani jako s jedním příkladem, takže budeš si muset zeptat ještě asi někoho jiného. Je Facebook mrtvá platforma? Spíš jo, no, asi. Sdílíš tam něco? Skoro vůbec nic. Ale Facebook ještě máš? Facebook mám a mám tam prostě svoje kamarády, jenom Instagram jako veřejný, veřejný profil a na Facebooku mám skutečně jenom lidi prostě, se kterýma se znám a je to jako ta moje prostě jako část jenom, ale jako je pravda, že já na Facebooku jako nezdílím téměř nic, téměř nic. Co TikTok, to nemáš? Nemám. A nebudeš? No asi ne, už jsem na tohle asi stará. Ok. Když by někdo chtěl tvoji podepsanou fotku, jak na to? No, divadlo má fotky naše a dělají to lidi, že mi posílají třeba jako dopis, buď s nějakou fotkou, anebo jenom s papírem, anebo že by chtěli nějakou fotku a pošlou mi to na vrátnici do divadla ABC. Takže to já posílám zpátky pak, no. Jo.
Tohle to střihnu. Ty jsi pod hereckou agenturou, je to tak? Mm-hmm. Jak se jmenuje? Luck Production? Luck Produkce, ano. Jak ta spolupráce funguje? Co ti to přináší? Posílají tě na castingy, řeší smlouvy? No, tak Luck Produkce je vlastně agentura Ládi Krapka. Mhm. Což je úžasný člověk a má pod sebou další dvě úžasný ženský. Mě vlastně jako zastupuje sice jako obecně nebo generálně právě Láďa, ale jako moje agentka je Káťa Komárková. A my jsme si stanovili jako vlastně ještě předtím, než jsme spolu začali spolupracovat, tak jsme si stanovili nějakým způsobem jako to, co já z toho chci, co potřebuju, a to nebyly tehdy konkurzy, castingy a tak dále, a nebyl to jako přínos nějaký práce, ale bylo to to, že já jsem potřebovala, když jsem byla v divadle a točila jsem pravidelně, tak jsem potřebovala někoho, kdo mi bude prostě organizovat termíny, protože se mi stalo jednou, ale stalo, a já úplně nejsem jako plánovací typ, jak to říct kulantně, plánovací typ, jasně. Tak se mi stalo, jsem byla ještě v disku, já nevím, jestli si to pamatuješ, že jsem přehlídla představení v disku. A měla jsem natáčení. A byl tam jako obrovský problém, samozřejmě jako mi hrozili pokutou za celý jako to představení, za všechny lidi, že bych musela platit blablabla. A šlo to samozřejmě za mnou všechno, protože to byla moje blbost a já jsem to přehlídla. A tohle se bohužel stává. Ale já jsem se dostala tak jako mezi dva mlýnský kameny, jako když jsem se musela dohadovat jak s divadlem, tak pak prostě s produkcí, z natáčení, a furt jsem se jenom s každou z těch stran dohadovala ohledně toho, jestli můžu tohle nebo nemůžu tohle, a tady jako musím mít představení, tady mám natáčení, a tak jestli kdo ustoupí, já jsem v angažmá, blablabla, furt dokola, a už jsem byla tak strašně ve stresu, že jsem potřebovala zastoupení umělecký právě kvůli tomuhle. Potřebovala jsem, aby mě někdo jako urovnal ten život, ten diář, ten herecký život, prostě, aby někdo měl pod kontrolou, abych já nebyla vystavovaná tomu, že na mě furt někdo řve, protože tomu jako reálně normálně vystavovaný taky jako seš často. A kvůli tomuhle já jsem jako nutně potřebovala nějaký jako vlastně zastoupení. A funguje to skvěle, protože to všechno jako komunikují agenti. Já už se prostě nedostávám do té přímé konfrontace s tím, že někde bych měla nebo neměla být na zkoušce, prostě, že tady mám představení, ne, oni si to vyřešejí a mě pak řeknou, kde já jsem. Mm-hmm. A to mi v tom vyhovuje jako strašně moc. Zároveň samozřejmě ta agentura většinou funguje tak, že ti jako dává nějakou nabídku jako na práci nebo tak, ale my to tak primárně nemáme vedený. Já primárně to mám vedený jako tak, aby mi někdo organizoval prostě ten herecký život. A zároveň ale pak jako čím díl seš u nějaký agentury, tím víc to samozřejmě jako lidi, kteří něco obsazujou, ví, takže pak, když mají nějakou nabídku, tak už rovnou prostě kontaktují toho tvýho agenta a ten ti tu nabídku prostě předá. No. A buď se ti to líbí, nebo se ti to nelíbí, buď jdeš na konkurs, nebo nejdeš. Ale jako není to ta primární věc, kvůli čemu já jsem chtěla a potřebovala agenta. Mm-hmm. Oni taky za tebe řeší finanční ohodnocení, které za to dostáváš, takže to ty už vůbec neřešíš. Ty máš nějaký jako požadavek, který jakoby by si představoval oni jako honorář? Oni se mnou samozřejmě komunikují výši honoráře a buď řeknu, že ano, a většinou si nechám poradit samozřejmě, protože jsou to mnohem fundovanější lidi, než jsem já. A zároveň jako mám tu volbu říct, že ne, že za tyhle peníze to dělat nebudu, nebo že naopak, jako, no, naopak bych neřekla, že za tolik peněz to dělat nebudu, ale můžu říct, že prostě něco nechci dělat za nějakou částku.
samozřejmě, ale řeší to oni, no. Už to není na mým triku. To, co my řešíme od Damu, jakože je tak nepříjemný se furt s někým dohadovat o nějakých penězích a že máme znát svou cenu, ale pak je tady další člověk, který to udělá za zlomek té ceny a pokud furt tady budou ty lidi, kteří to udělají za zlomek té ceny, tak bohužel na tom trhu jako ta cena nevzroste, že jo, a my si tím podkopáváme totálně větev, ale je vlastně jako hrozně osvobozující po tom, co jsem já od Damu jako řešila si všechny jako věci, finanční stránku jako sama, mít někoho, kdo to udělá za mě, protože i když jsem byla nějakým způsobem schopná se o tom jako bavit a nechala jsem si asi úplně jako srát na hlavu, když to řeknu takhle, tak je hrozně příjemný, když to nemusíš řešit samozřejmě. Když už pak přijdeš jako k hotové věci a je to prostě domluvený a vyjednaný, někdo to dělá za tebe. Co z toho mají oni? Berou si jako nějaký podíl? No jasně, jasně. Jo. Tvůj herecký agent nebo teda agentka je stejný člověk, co ti taky řeší ty sociální sítě? Ne. To je úplně odlišný. Úplně jako něco jiného. Takže oni ti spravují jenom čistě natáčení. Ano. Jak už jsme se bavili, ty teď točíš seriál pro televizi Nova, kde hrajete jak s Martinem, tak taky s Tchánem, panem Donutilem. Ano. Co nám můžeš prozradit? Já vlastně nevím, co můžu prozradit. Jak se to jmenuje? Zatím je to pracovně Za domem v lese. Za domem v lese. Za domem v lese, ano. Okay. A je to 8dílná taková série pro Novu, to už si říkal. A nás se to ještě bude jmenovat jinak, to nevíme. Každopádně je to taková duchařina. Kdy to vyjde? Mělo by to vyjít příští rok snad na podzim, ale ještě se jako přesně neví, kdy to Takže vyjde. Až za rok jako zhruba. Duchařina. Tak teď ještě máme před sebou pět natáčecích dnů a pak v postprodukci budou dodělávat, že jo, samozřejmě všechno. Ty máš nějaký duchařský zážitek? Nebo něco, kdy se dělo něco jako nevysvětlitelného? Jo, taky. Ale maminka třeba mě jako krmila jejíma příběhama, když jsem byla menší. A já teda mám strašně ráda duchařský příběhy. Máš rád? Já nevím, já žádné moc neznám. Neznáš? Tak řekni to by se nějaký. Nikdy nic nestalo? Nevzpomínám si. Fakt? No to, co říkala maminka, to říkat nebudu, ale mně se jako děly různý věci. Mně se stávalo třeba to u babičky na baráku, právě v tom Bochově, starý barák. A pokaždý třeba, když byly Velikonoce, tak se mi zdával jeden a ten samý sen, ale úplně jsem neměla pocit, že je to sen. A pokaždý jsem se vzbudila a otevíraly se sami dveře. A vrzalo to, dělalo to pen. Aby si došel na záchod u babičky v baráku, tak jsi musel po těch schodech dolů. A to byl fakt starý barák. A dřív tam bylo nějaký pohřebiště německých vojáků, takže... OK. Laskominka. Yes. Ale na co se teď těšíš? Co máš před sebou? Co mám před sebou? Tak mám ještě zbytek natáčení, který mě teda strašně baví. Fakt jako musím říct, že po dlouhý době je to projekt, u kterého jsem si skoro jistá, že to, co dělám, má prostě smysl, že je to super, že si zahraju, že dostávám prostor nějaký, protože jsem užil poslední dobou jako v divadle třeba neměla pocit, že dostávám úplně prostor. Hrála jsem teda jako teď celý, jak se mám líbí, což je vlastně druhá hlavní ženská role, ale nějak jako mi chybí nějaké jako naplnění z toho hereckého hlediska na tom divadle a zjistila jsem, že mě vlastně jako tak strašně baví to natáčení, že doufám, že budou další projekty, který budou takhle zábavný. Takže a na co se těším? Těším se i na zkoušení v tom divadle právě s Viktorkou Čermákovou, co jsem ti říkala, že budu hrát slepici. Jsem zvědavá, jak budu hrát slepici. A je to krásná postava. A
No a těším se hrozně moc, jestli nám vyjde o víkendu výlet poprvé na Vysočině a že bych si možná tenhle rok poprvé došla na houby. Nevím, super. Si rostou teda, ale... Tak doufám, že něco najdete. Sáry, děkuju moc, že jsi ve svém nabitém programu udělala čas. Taky děkuju moc.